Tak, hezký den dámy a pánové, mé jméno je Jaroslav Brichta a vítám vás u dnešního dalšího webináře na téma povídání o trzích, který společně se mnou už tradičně spolu vytváří moji kolegové ze Slovenska, Lukáš a Tomáš. Čau kluci. Čau tě, dobrý večer všetkým. Zdravím všetkých. Tak, já vás poprosím jenom, jestli byste mi mohli napsat do políčka question, jestli je všechno v pořádku, už to píšete, takže snad nás slyšíte, snad vidíte všechno. Minule jste mi tady říkali, že byly nějaké problémy se zvukem, někteří z vás špatně slyšeli, většina ale byla docela v pořádku, takže pokud by tam byl nějaký problém, zase je mi líto, ale možná nějaký špatný internetový spojení, ale rozhodně webinář bude zase nahrávaný a zítra dopoledne by se měl objevit na YouTube, takže určitě o nic nepřijdete. Tak, asi můžeme rovnou na to. Kluci, neslyšel jsem se týden. Mám takový pocit, že to trošku polevuje, taková ta nervozita. Už se to zase až tak moc neudálo proti těm předchozím dvou týdnům. Jaký z toho máte dojem? Myslíte si, že už jako jsme na dně a teď už to bude jenom lepší, nebo půjdeme ještě double dip a otestujeme ta low, případně se podíváme ještě trochu níž? Tak keď môžem začať, tak myslím, že ten optimizmus na finančných trhoch pramenil najmä z tých početných stimulov a vlastne tie stimuly boli obrovské a tá nálada pozitívna vlastne sa držala až do začiatku tohto týždňa. Na druhej strane myslím si, že už teraz trošku investori začínajú opäť sa pozerať na ten koronavírus, na potenciálne dopady a vlastne na to, čo to konec koncov ekonomike prinesie. V podstate už aj včera Trump varoval, že Ameriku teraz čakajú také perné dva týždne. V podstate Bielý dom zvažuje, respektíve americká administratíva zvažuje už štvrté kolo stimulov, čo naznačuje taktiež, že tie dopady budú pravdepodobne, môžu byť ešte horšie, ako sa očakávalo. Takže z môjho pohľadu celý ten optimizmus pramenil z tých stimulov a teraz vlastne postupne vidíme nejakú tú vlnu vypredajov a myslím si, že to je spôsobené najmä tým, že ten optimizmus klesá. Koniec koncov ten nárast najmä infekcií, najmä Spojených štátov je veľmi výrazný, takže myslím, že tie trhy nemajú nejaký fundamentálny základ okrem stimulov na to, aby sa spustila nejaká dlhodobejšia rally z týchto úrovní. Ja s tebou súhlasím, Luky, určite. Tam možno ešte, keď si spomínal toho Trumpa, neviem, či som správne zachytil, niekde som čítal včera alebo dnes znova len nejaký titulok, že on tušne spomínal, že budú radi v Amerike, keď tých mŕtvych bude do 200 tisíc. Čítali ste niečo ano. Také? Oni říkali 200, on říkal předtím 100 tisíc, najednou pak říkal 200, 240, ale on to pravděpodobně ještě víc. No, lebo akože to mi príde, že keď mu toto príde dobre, Amerika má koľko? 300 miliónov, 330 miliónov obyvateľov? No, a 200 tisíc z toho je, ak dobre rátam, nejaká necelá jedna tisícina, 0,1%, čo mi zase nepríde až tak úplne málo. Takže neviem, že či by som toto bral ako nejako pozitívne toto číslo. Ja ešte, keď môžem k tomu nadviazať, tak vlastne aj niektorí členovia z americkej administratívy sa vyjadrili pochybnosti v rámci testov a teda vyjadrili svoje názory negatívne v tom, že sa málo testuje a pravdepodobne tých infikovaných bude oveľa viac. Ale tak to sa všade vo svete spomína, že ako tých reálne infikovaných, že bude asi viac, nie? Jako Trumpa nemá vůbec smysl poslouchat, on měl úplně nesmysly prostě, jo. To je prostě klasický jeho jako setup, jo. To, co on říkal předtím, než se to začalo šířit, to jste asi tyšili, ne? Že to přejde za chviličku a že to není žádný problém a už je to v podstatě vyřešené a tak dále. Mu bych nevěnoval pozornost, jo, ale, nebo minimálně z tohohle toho jako z té analýzy. Ale oni mají toho doktora, on se jmenuje Fauci, mám pocit, a to je ten nejhlavní specialista ten nejhlavní pandemiolog, jestli něco takové existuje, a on právě říkal, že v tom lepším případě je 200 tisíc mrtvých, potom až Trump přišel s tím číslem, a s tím, že ale to je moving target, jo, že prostě čím díl nebudou nic moc dělat, tak tím víc to číslo bude narůstat. A s každým tím dalším dnem, kdy ty opatření jsou nějakým způsobem zaváděna, ty prčí, třeba jako jsou v Evropě, tak to číslo poroste. Takže to bylo spíš ten spodní limit, ale ta čísla pravděpodobně, velmi pravděpodobně podle těch modelů budou větší. Já jsem
Já jsem tu otázku jako položil z toho důvodu, že já jsem, škoda, že jsem se tady nepřichystal, ale já jsem viděl na Twitteru takový zajímavý obrázek. To byl takový komiks a to byl takový ostrůvek, na který se řítila vlna a na té vlně bylo napsané COVID a za tou vlnou byla ještě jedna obří vlna a tam na té bylo napsané recese. A v podstatě tohle si myslím tak nějak jako i vyjadřuje i můj pohled prostě na tu situaci, že samozřejmě teď se budou ty státy vypořádávat s tím koronavirem, to je jasné. Evropa snad už je na nějakém píku, Ameriku to teprve čeká. Ale pak je tady ještě ta druhá věc, kterou je právě v to případné zpomalování ekonomiky, ty reálné ekonomické dopady, jak dlouho budou trvat, jak dlouho bude trvat to uzavření ekonomiky. A to budou věci, které právě můžou, dle mého názoru, přispět k tomu, že já pořád ještě čekám, že otestujeme to dno prostě na tom S&Pčku. Jo? Dalo bych tomu nějaký 60-70% pravděpodobnost, jo? Ale myslím si, že tohle je to, co může třeba v půlce dubna, kdy už to bude vidět trochu víc, ty trhy zase trošku potopit. A dneska už se to možná i trošku začíná otáčet, se podíváme, dneska už to klesá kolik, 2,5%, včera to bylo myslím tak nějak 2%, ne? Něco takového. Tam už aj viac dneska bylo, tam nevím, že či už nebylo cez 3%, já jsem pozeral. Jo, ty to roste, no. Bolo. Máš tak to trošku roste. Jo, že už jako mám takový dojem, že ta radost, taková ta úleva, co tady bylo v tom minulém týdnu, že se zase začíná trošku přelévat, jo, a že by klidně jako teď mohlo nějaký ten další korekce pokračovat. Mimochodem, četli jste někdo ty zprávy o tom, že těm akcím mohli pomáhat v tom minulém týdnu, že jim mohl pomáhat ten rebalancing, že ty penzijní fondy, které jsou v akcích a v bondech, tak mohli využít toho, že akcie jsou levné, bondy jsou drahé, takže budou trošku přelévat z těch bondů do těch akcí. Máte na to nějaký názor? Já jsem to někde nečítal, ale jakože taky teoretický, logický smysl mi to dává. Já jsem právě viděl banky, promiň Lukáš, banky některé odhadovaly, že ten efekt může být od 20 do 200-400 miliard dolarů, jo, což je docela dost. A teďka je samozřejmě konec toho kvartálu a údajně, já nevím, co si o tom myslel, já to nemám nějak jako silný názor, ale údajně jednak na konci těch měsíců, ale především na konci těch kvartálů, a konec kvartálu byl včera, tak ty penzijní fondy ten rebalancing právě dělají. Jo? Takže možná to byl taky nějaký fenomén, který třeba těm indexům trošku pomáhal. A teď, když máme ten nový kvartál, tak třeba trošku se ta podpora začne mizet. Jo? Těžko říct, jako nevím, ale přijde mi to jako zajímavá teorie. A něco nějaký smysl mi to taky dává, protože ty bondy opravdu vyletěly strašně moc a dneska si nakupovat bondy nemá úplně smysl. Jo? Když to ty akcie jsou relativně zajímavé, takže mě nepřekvapilo, kdyby tam nějaký ten transfer byl. No. Zmysel to dává. Mne ešte napadla jedna vec, ako sme sa tu bavili o tom Trumpovi pred kočkou, že celkom sranda, že akým spôsobom sa zmenila tá jeho situácia alebo to postavenie pred tými prezidentskými voľbami. Tam si zoberte, že ja neviem, 2-3 mesiace dozadu, že on mal ako keby našliapnuté k asi veľmi peknému výsledku. Si zober, že ako potiahol tie posledné 3-4 roky tú ekonomiku veľmi pekne, uzavrel prvé kolo tej obchodnej dohody, očakávalo sa to druhé kolo obchodnej dohody, takže ako trhy rástli, nízka nezamestnanosť, všetci boli spokojní a behom, ja neviem, 2-3 mesiacov došla proste korona a teraz Trump stojí vlastne pred situáciou, že či bude ako keby viac ako keby uzatvárať tých ľudí doma, že jednoducho bude obmedzovať nejakú tú slobodu, na čo v podstate Američania asi nie sú úplne zvyknutí alebo pripravení, ale zase na druhej strane, keď to nebude robiť, tak bude umierať veľa ľudí, čo tiež nie ako v rámci tej prezidentskej kampane asi úplne najlepšia nejaká bilancia. Takže celkom sranda, že ako sa dokážu tieto veci ako otočiť. Že on mal obrazne povedané rozbehnutú tú kampaň fakt, že na výhru si myslím, ale teraz akože má v podstate dve možnosti, že buď bude obmedzovať viac slobodu tým Američanom a jednoducho bude menej ľudí umierať, alebo opačne a ani jedna z tých možností asi sa nebude predávať pred tými voľbami moc dobre. Tady máte, no, Lukáši? Ja keď môžem zareagovať ešte k tej prvej otázke, že potom, kde by boli tie indexy behom tých terajších, akože dneskajška napríklad, hej, keby tie fondy do toho nenaliali peniaze, potom to podporuje. Keď sa pracujeme s tou myšlienkou, tak to podporuje tú našu hypotézu, o ktorej sme sa vyjadrili, o ktorej si sa aj ty Jardo vyjadroval, že mali by sme ísť nižšie. Hej. Keď sa vrátim naspäť k Trumpovi, no tak v podstate tá
tá jeho politika vlastne aj potvrdzuje to, čo Tomi spomína, keďže on v podstate nebol zastancom nejakých tých tvrdých opatrení. V podstate Američania dosť neskoro začali robiť opatrenia na zamedzenie šírenia toho vírusu a to v podstate korešponduje s tou myšlenkou, presne čo teraz vlastne to mi spomína. Hej. Takže on si myslím, že na začiatku si to uvedomoval a v podstate on nechcel ísť veľmi do uzatvárania ekonomiky. Tady je ten graf toho, jak je oblíbený, approved versus disapproved. Disapproved už je 49. Počkej, ale tím pádem mu to dostane ta popularita. No tomu právě, že rastě ta popularita. Je vlastně, to je celkem zaujímavé, no. Je zaujímavé, jo, jsem to by pochopil, tak že mu klesá. To je možno len o tom, že zatiaľ ako reálne tú ekonomiku stále necháva otvorenú. Okay? Ja by som si to pozrel, že ako by sa to vyvíjalo reálne, keby aj on povedal, že ľudia budete doma, budú home office, budú sa zatvárať obchody. Vtedy by to podľa mňa mohlo byť zaujímavé. Víš co, ja si nemyslím, že tohle je niečo, co by tým ľuďom mělo vadiť. Jo? Ja mám pocit, že práve, třeba som četl, že i ve Francii strašně stoupla Macronovy popularita. Jo? A Francie v podstatě zavedla ty karanténní opatření. Já mám pocit, že tady tak, ale Francouzi jsou rádi, že můžou být doma, podle mě. To je něco trošku jiné. No, ale že to prostě, že ty, že tahle ta krize těm politikům, kteří jsou vepředu, prostě pomáhá, že najednou máš ty lídry, že něco dělají a tak dále. Jo? Tak možná, že to pomáhá všem těm lídrům, nevím, těžko říct, ale zjevně Trumpovi zatím ano. Otázkou je, jestli mu bude pomáhat i ta image, kdy je asi pravděpodobné, že Amerika díky tomu, že jakým způsobem zachází s tou krizi, tak může mít ten počet mrtvých poměrně hodně. A je na snadě to potom do budoucna tvrdit, že Trump za to může, že jo, za ten počet mrtvých, protože tu politiku, respektive tu ekonomiku nezavřel tak jako v té Evropě. Já si myslím, že kdyby byl dneska v Americe prezident Obama, že bychom měli v Americe lockdown jak v Evropě. Jo. Ale to se neděje. To se neděje, takže Amerika to nechá ten vir projít populací relativně rychle. Uvidíme, jak to zvládne nebo nezvládne ten zdravotnický systém. Na Twitteru já vydám už prostě šílené věci. Jo. Třeba lidi postují z New Yorku záběry, kde nakládají prostě mrtvé z nemocných do těch chladících kamionů. Jo. Jsou šílené věci, to se děje v New Yorku. Teďka to čeká s nějakým zpožděními ty ostatní státy. A to půjde za Trumpem, podle mého názoru, takže já si myslím, že by mu to spíš mělo uškodit. Jo? Teď zjevně ta jeho popularita roste, ale nevím, no, jestli ten trend bude pokračovat. Byl bych velice překvapený, kdyby z toho těžil nějaké politické body. No, asi máš pravdu, akože ja som to len tak nadhodil, nemal som to podložené žiadnymi číslami ani ničím. Vidím, že zatiaľ ten môj záver alebo tá moja myšlienka asi nie je úplne správna, ale ako uvidíme do budúcna, ja si tiež myslím, že naozaj, keď tam budú umierať desiatky tisíc ľudí, čo sa ako pokojne môže žiaľ stať, tak asi mu to na tej popularite nepridá. A úplne najhoršie by bolo, keby ako spravil taký nejaký hybrid podľa mňa, že najskôr by ako zomrelo strašne veľa ľudí, a potom by až uzatvoril tú ekonomiku, hej? Lebo by v podstate spravil dve nepopulárne veci, alebo by sa stali dve nepopulárne veci. Takže myslím si, že on na jednu stranu kalkuluje s tým, že naozaj tým ľuďom, aby to ako keby, aby sa ten vírus moc nešíril, a zase na druhú stranu on musí kalkulovať aj s tým, keď ho poznáme, aký je, že ako vyhrá tie prezidentské voľby. Já si myslím, že tu ekonomiku prostě už nezavřou. Jo? To co teď dělají, navíc z toho New Yorku se to rozšířilo celý stát, takže ono už nedává moc smysl, to by musel uzavírat všechny města samostatně. Já si myslím, že to už se nestane, na to už je pozdě. A to bude mít dva následky. Ten první je ten, že ta nákaza tu ekonomiku projde relativně rychle a bude mít spoustu obětí, to je negativum. Pozitivum v uvozovkách je to, že díky tomu, že toto ekonomikou projde rychle, tak by se ta ekonomika mohla relativně rychle otevřít a nemusela by se třeba propadnout tak jako Evropa. Jo? Z tohoto titulu já očekávám, že v době toho píku, kdy ta nákaza opravdu bude kulminovat, tak aby jsme to trošku vrátili zase k těm trhům, takže by to měl být ten moment, který ty indexy dostane ještě níž. Jo? Myslíte si, že to dává smysl? Třeba za 2-3 týdny, 4 měsíce, když to bude pak jako kulminovat, že třeba půjdeme díky tomu ještě níž? Nebo že to tak bude... Ale myslím, že,
Myslíš, že to tam nie je ešte započítané? Ako mne by sa tomu stále nechcelo veriť, že, ako, že teraz ako čakáme, že neviem, čo sa stane. Ako mne to príde, že už to tam musí byť proste čiastočné alebo z veľmi veľkej časti započítané. Aj teraz sú proste predikcie, keď hovorí, že tých 200 tisíc ten odhad vydal nejaký človek, ktorý sa tomu venuje, tak ako ja si nemyslím, že by to tie trhy až tak prekvapilo. Podľa mňa by ich prekvapilo, keby tam zomrelo 5 miliónov ľudí. To beriem, ale ako keby tých 200 tisíc, o ktorých sme sa bavili, tak ako mne přišlo by mi to strašně jako keby krátkozraké, hej, no, že to je ten nejvíc optimistický scénář a ten pravděpodobně... No dobré, ale... On řekl, mluvím k tomu... tak, jo, a... Ano, ano, já tomu rozumím, ale k tomu já mám jednu poznámku, jako nechcem to porovnávat s nějakými slovenskými statistikami a výpočtami, ale u nás tiež se odhadovalo, že bude toľko a toľko nakazených a toľko mrtvých a já jsem se potom podrobnejšie na to pozeral, já už jsem to myslím aj spomínal minulý týždeň, ale oni všade ako tí epidemiologovia, ktorí to rátajú s tými matematikmi, tak oni všade aj u nás, aj v nejakých iných krajinách počítali s tým, že jeden človek pri tej korone, že nakazí ďalších štyroch. Hej? Zatiaľ čo nejaké tie reálne čísla sa líšia, ale sú, dajme tomu, od 2,1 do 2,6, 2,7 človeka. A to je pri tom exponenciálnom raste za pár týždňov ako enormný rozdiel. To sú desiatky alebo stovky násobkov tých reálnych čísel. Vieš, tak ja som sa aj nad tým zamýšľal, že či aj v tej Amerike ako keby náhodou radšej nevypustili nejaké proste to číslo vyššie, hej, ktoré sa ako keby očakáva ten úplne najhorší scenár a že reálne ten vírus sa bude šíriť oveľa pomalšie, lebo ako je dosť brutálny rozdiel, keď si vyrátaš, že 2,5, hej, že jeden človek keby v priemere nakazil 2,5 človeka a keď si vynásobíš 2,5 na 10 a 4 na 10. To je ako strašne veľký rozdiel. Tak ja som sa aj nad týmto trošku zamýšľal, že či náhodou nie sú tie odhady ako keby nadstrelené, aby to jednoducho bol už naozaj ten čo možno najhorší scenár. Ale ty si to mi vychádzal z tých slovenských čísiel, áno? Áno, ale niekde som čítal, neviem, či v Nemecku, keď boli nejaké odhady, alebo niekde vo Francúzsku, že tiež počítali a tiež tam to číslo ako nadhodnotili, hej, ten nejaký R0 faktor, alebo ako tomu hovoria. Lebo čo si vlastne, čo sme rozobrali počas minulého webinára, tam boli vlastne tri scenáre, keď sa nemýlim. Áno, áno, pričom, áno. Ale pri všetkých oni počítali, že jeden človek nakazí ako štyroch. Ale v rámci, keď to prepočítam nominálne na počet obyvateľov, tak najpozitívnejší scenár, keď si správne pamätám, bolo, že sa nakazí 700 tisíc ľudí. Nejak tak? Viac to bolo, neviem, že či to nebolo u nás až v miliónoch, hej, že to boli ako desiatky percent populácie. Ako nechcem teraz klamať, ale bolo to tam oveľa viac. Je to tak. Obecne sa má za to, že sa má nakaziť nejakých 40-70% populácie všude. A pak začne fungovat ta stádní imunita, jo? Že už moc lidí má, jako spousta lidí má protilátky, díky tomu už ten virus vstupuje. Jo? Ale ta čísla... No a teraz, keď si vezmeš například, že by si počítal s tými číslami, že by se len 100 milionů lidí teraz nakazilo, hej, v Spojených štátoch a umrtnost by byla někde na úrovni 2%, no tak to máš 2 miliony mrtvých, hej, čiže z tohto pohľadu tie čísla by nemali byť tým pádom nadhodnotené tých 200 tisíc. Hej. Ale ty zase nemôžeš podľa mňa tú úmrtnosť rátať akože takto, lebo tie 2% to je úmrtnosť plus minus tých ľudí, ako ktorí sú otestovaní a stále ako tam narážeme na tom, že reálne tých chorých môže byť, ja neviem, 5-násobne viac, 10-násobne. Takže to znamená, že ten scenár by mal byť ešte pesimistickejší tým pádom reálny. Nie, práve že naopak podľa mňa, ale ako na to sú asi ľudia, ktorí sa do toho trošku viac vyznajú z hľadiska tej epidémie. Ale ten dopad na tie trhy, no, toho sme trošku odbočili. To je dôležité, jo, tohle, co říkáte. Takže tam u toho bych ještě zůstal. Ale já, co jsem si tak jako hledal, co jsem četl, tak ta úmrtnost teďka 2% tam je poměrně vysoká, ale to je pravdě díky tomu, že spousta lidí není otestovaný. Ale reálně by ta úmrtnost měla být zhruba někde mezi 0,5 až 1%, jo. Pokud by vzali všechny lidi, kteří ještě nejsou otestovaní. A já nevím, mluvil jsem tady o tom případu z toho Diamond Princess, jak to počítá. Ano, to jo, jsme se bavili. Tam to vychází na 1% u víceméně starších lidí. A pak vyšel ještě zajímavý průzkum třeba na Islandu, který má nejvíc protestovanou populaci. A tam jim vyšlo, že zhruba 50% lidí je asymptomatických. Takže opravdu spousta těch lidí vůbec neví, že ten koronavirus má a projde to prostě bez nějakých velkých problémů, možná má nějakou lehkou rýmu. No. Takže ta čísla úmrtnosti velmi pravděpodobně téměř jistě budou nižší, než jaká momentálně jsou. V případě ale, že ten zdravotní systém není přehlcený. Jo. Pokud je přehlcený, tak to dostaneš na čísla jako v Itálii 10%. Řekně, jo. Tam to prostě je velký průšvih. Ale pokud ten zdravotní systém není přehlcený, je relativně stabilní, zvládá to, tak můžeš být v pohodě pod 1%. Ale pořád je to určitě více těch mrtvých než 200 tisíc, prostě, které signalizuje ten Bílý dům. Jako. Tam si myslím, že to číslo bude rozhodně větší.
No, toto presne s tebou súhlasím, Jardo, a na to som v podstate aj narážal. A ešte keď sa vrátim k tomu, čo si načal, tak súhlasím aj s tou myšlienkou, že ako náhle bude tá nakáza proste narastať, tak na tie trhy to bude vytvárať negatívny tlak a myslím si, že pôjdeme dole. Protože vem si, že jedna věc je ta nákaza, OK, teď se pojďme bavit o těch ekonomických dopadech, protože máte pocit, že vezmeme si teď Evropu, jo? Že v Evropě naběhneme na plný režim do 3 měsíců? Ne. Že ne? A teďka, to si těžně přesně, spousta věcí bude zavřených, bude omezený nějakým způsobem provoz, jo, a tak dále. A teď si vemte, že máš společnosti, které byly nastavené před koronavirem na nějakou ekonomiku, fungovaly v nějaké ekonomice a teď ta ekonomika pojede na 80-90%. Ty firmy nebudou vydělávat peníze a budou muset propouštět i tak. No. Takže tam nějaký dopad musí být, tam musí být nějaké propouštění, musí být nějaké zpomalení. Jo. My můžeme být svědky toho, že HDP se propadne třeba o 20%, pak vyroste třeba o 15%, ale pořád ti bude chybět něco. A pořád budeme svědky toho, že řada těch společností bude muset propouštět, omezovat, spousta z nich třeba zkrachuje. Jo. A že tam ten ekonomický dopad může být hlubší. Já pořád z toho mám dojem, že ten trh je jako relativně optimistický ohledně toho, jak se to rychle spraví, jo, jak se to rychle vrátí do nějakého toho normálního režimu. A dělá to na mě takový dojem, jo? Že prostě pořád ten trh jako doufá, že jo, dobře, tak teďka nějaký měsíc, dva. Jo, teďka navíc, když to bude trvat delší dobu, tak pravděpodobně státy budou muset podporovat ty lidi dalšími nějakými balíčky, prostě zadlužení. No, nevím, no, nevím. A toto presne je ďalšia vec, hej, ktorá si myslím, že není zatiaľ v tých trhoch započítaná, lebo napríklad aj tie karanténne opatrenia v Taliansku, hej, boli uložené do 13. apríla. Teraz talianský minister zdravotníctva navrhol, že sa to asi bude zrejme predlžovať. A to sú presne veci, ktoré podľa mňa ešte nie sú v tých trhoch započítané. No a pak máš, jo, začneš uvolňovat, to je ta brutální karanténa v té Itálii. Pak se bavíme o tom, jak začneš rozvolňovat tu karanténu, musíš velice pomalu, protože budeš sledovat, jak se ti ten virus vrací, on se ti samozřejmě nevrátí, někde budeš muset uzavírat lokálně ty města a tak dále. Musíš postupovat velice opatrně, jo, a to tu ekonomiku podle mě může jako dost dusit v těch nadcházejících měsících a to těm akcím jako nebude úplně chutnat, jo, prostě. No. Nevím, no, nějak jako takhle jsem nastavený, že ještě to není úplně jako vyřešené. No. No, taliánský index je teda minus 35% od vrcholu. Samozřejmě druhá strana je to, co dělají ty centrální banky, to, co dělají ty vlády, to je extrémní stimul pro ty trhy, jo, takže. Len problém je, že keď máš zastavenou ekonomiku, tak využitelnost těch stimulů je trošku obmedzená. Ako keby. Jasné, že ti pomôže, keď vláda začne zachraňovať podniky a začne povedzme preplácať časti miest, ale to vyhneš sa len tomu najhoršiemu, tým krachom. To len hasíš to najnutnejšie, no, ale nejaké systémové riešenie, že by to bolo. Ale to nie je stimul na rozbehnutie ekonomiky, to je vyslovene na zahasenie toho najhoršieho problému. No, uvidíme, ako sa s tým firmy, no, popasujú. Chce to ešte nejaký čas. Ja by som... No, no počúvam ťa, poď ty. Povede, ja sem ten svoj iného. Mňa niečo napadlo, ale to bude asi trošku nadlhšie, takže kľudne poď ty a ja potom. Ja sem ti len obrátil sa na ten... na ty statistiky, jo, že vypadá to, že ta Evropa se asi trošku sklidňuje. No, když jste sledovali, když jsem na tu Itálii třeba, tak tady ty poslední dva dny jsou oni, v uvozovkách. Áno, áno, oni už mali aj pár dní, kedy to klesalo, no, alebo tak sa to stabilizuje, no, tak snaď už ten vrchol máme za sebou. No, ta smrtnost je vysoká, ale tam se předpokládá, že po nějaký tam, to bude jako, to je spožděný indikátor, takže po nějakých 2 týdnech asi, že nejvíc lidí umírá nějaké 2-3 týdny potom, co dostanou tu nákazu, takže i tady by nějaký po 2-3 týdnech už by měl, prostě s nějakým spožděním by měl být výrazný propad i tady vidět, ale podobný scénář asi bude i ve Španělsku a v těch ostatních zemích. Ta Amerika, to je si myslím jako velká otázka. Já si myslím, oni říkají, že za 2 týdny máme vrchol, já si myslím, že to bude mnohem delší proces. No.
Ich tá nábehová krivka, akože čo sa týka počtu tých prípadov, tak ona bola veľmi podobná s tým talianskom, že? To myslím, že V sme pozerali Americe? tie grafy. No, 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 Ano, Amerika ano. a Taliansko. No, no, Ale no. zatímco ta Itálie už to tak křivuje, ta Amerika pořád nic, jako úplně. A ty Taliani, koľko majú tých mŕtvych? Nejakých 40 tisíc? 40, 50 dokopy? Mrtvých ne. 12. 12 500. Ach, Celkem je mrtvých počkajte. nějakých 44 a Itálie Aha, vštěvala nějakých tak 12. dokopy. A oni majú štvrtinu, tak. No. To Německo je zajímavé, že? Ale oni 820. testují, oni dost testují, zmínil Němci, oni 50 tisíc lidí otestují týdenně. No to je vieš, pravda, a možno ale to čom? bude aj, No? že možno to bude aj o tom, čo sme sa bavili, že oni majú napríklad strašne ako dobrú výbavu zdravotnú, že oni majú najviac v rámci Európy tých postelí, hej, s tými dýchacími prístrojmi a podobne, že relatívne ako vieš tým možno dosť zachraňovať tých ľudí. A když to třeba srovnáš s Počkej, Francií? 50 tisíc. Já jsem se asi pomýlil, to bylo asi 500 tisíc týždenně, že Němci testují. Přitom například Británie 12 750 lidí denně testuje a teraz to mají zdvojnásobit, lebo britská vláda jakože dost výrazné kritike čelila. A keď se vrátím k tomu k Trumpovi, hej, tak aj to je možno také, vieš, že v podstatě, keď tí občania vidia, že trošku tá vláda sa snaží to stabilizovať, tak možno to, ako sme sa aj bavili, hej, možno to trošku tej popularite môže pomôcť, hej. Ako si spomínal Jardo, aj ty Macrona a tak. Tady mi Juraj píše, že se mrknem na francouzský včerejší údaje a jako solidní nárůst proti. Tohle je Francie za včerejšek. No, tak tady to ještě rozhodně jako nějakou dobu jede. Minulý týden jsme měli ten webinář, bylo nějakých 450, teďka jsme na dvojnásobku, že to zdvojnásobilo a asi to tak bude ještě nějakou dobu. Uvidíme, co zase o týždeň bude. Jinak v té Británii celkom zaujímavé, že v podstatě jednak, že Johnson, hej, že jemu to potvrdili, ale myslím, že pár dní předtím ještě ten princ Charles, že? Ano, a ještě nějaký tři členové vlády britské to dostali. Ale si zober, že toho Charlesa, že v tej Británii, že nakoľko oni ako strašne majú radi tí bežní obyvatelia tú britskú kráľovskú rodinu. A to si myslím, že ak by sa reálne tomu Charlesovi niečo stalo, že by sa z toho nedostal, čo samozrejme nechcem privolávať, ale je v tej rizikovej skupine, tak ako to si myslím, že by pre Johnsona bolo veľmi, veľmi zlé. Hej, už len z hľadiska proste toho pohľadu tej verejnosti. Jo, takhle to myslíš, jo? No, no, no. To je takový evropský Trump v podstate, že jo? Aj výzorom, aj zmýšľaním, jo, hej, jo, určite, určite. To je takový, oni sú si hodne podobní. A ještě Holanďania mají takého podobného těž s takým účastem, že ten Wilders. Jo, jo, ale není, on je v opozici, jo. Wilders, jmenuji, mám pocit, jo. Ano, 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 ano. Jo, no. Nějaký... Já jsem ještě chcel, či máš ještě něco k tomu? Ne, pojde, pojde. Lebo v podstatě, já jsem ještě mal teraz, jako jsme se bavili o tom, že ty firmy, jako se z toho dostanú, ako sa spamätajú, tak tiež ešte nejaké články som čítal, čo sme spomínali 2-3 týždne dozadu. Pamätáte si tú teóriu, čo sme tu nadhodili, že tým firmám v konečnom dôsledku, že v nejakom dlhodobejšom horizonte, že by im to ešte mohlo pomôcť, lebo jednoducho zefektívne nejaké tie veci, tie home office a podobne. Určite. No, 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 pamätáš si? Ja som v podstate videl viacero takých nejakých príkladov, viacero článkov, že jednoducho to firma môže pomôcť aj takým spôsobom, že sa z tohto ako keby poučia a zrýchli sa nástup nejakej automatizácie, robotizácie tej výroby. V podstate toto je taká téma, že celkom zaujímavá. Ja už viacero mesiacov alebo rokov dozadu nejaké veci som k tomu čítal a celkom ma to zaujíma. A spomínam to hlavne teda z toho investičného hľadiska, k tomu sa za chvíľku dostanem. Tam v podstate ja som pozeral, že táto korona viac menej zatiaľ ohrozuje tie pracovné miesta v tých takých buď nízko platených prácach, všelijaké tie reštauračné služby a podobne. A celkovo je taká teória v rámci tej automatizácie, že tie roboty alebo tá automatizácia by mala nahraďovať tzv. 4D práce. Počuli ste o tom? Že 4D ako skrátka. To by malo byť z anglicky také skratky, že dual, dirty, dangerous a dear, myslím. A že v podstate najviac sa nahradzujú práce, že ktoré sú buď nejaké špinavé alebo nudné, také, čo sa opakujú, nebezpečné alebo drahé. A v podstate v tom článku, čo ja som čítal, tak bolo spomenuté, že
v podstate teraz veľa tých firiem, kde sa ešte stále vo veľkej miere ako manuálne pracuje, tak jednoducho tie firmy si teraz uvedomia, že nemajú žiadne ako keby príjmy tržby, veľakrát tým ľuďom musia preplácať buď celú mzdu alebo nejakých 70% mzdy, čo by v prípade nejakej zvyšujúcej sa automatizácie, ak by tam, ja neviem, nebolo, že 10 ľudí a 2 roboty, ale ja neviem, 3 roboty a 2 ľudia, by tie firmy dokázali výrazným spôsobom aj v takýchto prípadoch obmedzenia výroby šetri tie náklady. A ja som k tomu videl aj nejaké grafy, celkom zaujímavé, neviem, či ste vedeli, viete, ktoré krajiny majú, lebo ono sa strašne často spomína, že v podstate tie roboty, že berú ľuďom ako keby prácu, to už ste určite počuli, no, nie? Vlastne, takú teóriu. No, no, no. No, presne tak. A viete, ktoré krajiny ako v dnešnej dobe majú najviac nejakých tých automatizovaných proste systémov alebo robotov na jedného obyvateľa alebo na milión obyvateľov? Prúmyslové Japonci, čo majú? Nemci? Presne, hej, že sú to krajiny, bolo tam tuším Singapur, Japonsko, Južná Korea, Nemecko a sú to v podstate krajiny, kde je nezamestnanosť koľko 2-3%, hej. To znamená, že preto aj tie ekonomiky takto šlapú, že jednoducho je to zautomatizované, ľudia robia produktívnejšie činnosti a tento článok v podstate hovoril o tom, že aj toto môže byť táto korona taký impuls, že do budúcna tie firmy viac budú investovať do toho, aby zautomatizovali tie procesy a jednoducho, aby v prípade takýchto výpadkov dokázali ako keby znížiť tie náklady na tých ľudí. Samozrejme, že je to jednorazová investícia dosť veľká, ale dlhodobo aj v takýchto prípadoch by sa to tým firmám mohlo oplatiť. A to je v podstate prvá časť toho, čo som chcel povedať. A druhá časť je, že samozrejme existujú firmy, aj my máme v ponuke jedno také ETF-ko, ktoré je zamerané na nejakú takú robotizáciu, automatizáciu výroby, na tú umelú inteligenciu a podobne. A to mi tak napadlo, že teoreticky, keď sa teraz v podstate s týmto počíta, tak by to mohlo byť ešte o to zaujímavejšie, ako by to štandardne bolo. Ja som toho názoru, že určite aj mimo tejto korony toto je určite budúcnosť a že týmto firmám sa bude dariť, ale obzvlášť ako po tejto situácii možno tie spoločnosti sa budú viac zameriavať na tú automatizáciu. Takže to bola trošku taká dlhšia moja teória, taký úvod a teraz by som vás chcel počuť, že čo si o tom myslíte, že či vám to dáva zmysel alebo nie. Hele, jako smysl to asi dává, ale na tom, ja, problém je v tom, že aby se tohle mohlo zavést, potřebuješ hodně kapitálu, jako musíš hodně investovat. Jo? A určitě. Investuješ hlavně dobrý časek, takže teď to asi ten bezprostřední dopad, nejsou peníze, že jo? Lidi, ty peníze spíše omezují investice, než aby nějak jako rozvíjeli. A druhé, co mě zajímá mnohem víc, jak na tom vyděláme jako investor. Máš nejaký firmy no, takže, ktoré sú... No, máme to ETF-ko, hej, skús pozrieť to ETF-ko, ono by malo mať ticker, že rbot.uk, to by malo byť nejaké britské, áno, hneď to prvé, to je myslím ono. Absolútne netuším, ako je to teraz ocenené, aké tam sú firmy, ale už dávnejšie som hľadal, našiel som nejaké ETF-ka. Počkej, to sa môžem podívať. No, skús pozrieť. To by mňa fakt zajímalo. A co tam aj... Skús aj pozrieť, aké tam sú firmy, lebo ako nejako bližšie som to neskúmal. No je tam to hodne, najväčší firma má 2%. To je hodne rozvředené. Takže tam bude, áno, áno. Razertek, Ping, nieco, Nvidia, OK. A to sú dlhopisy tady tohle, ako by the way. Ne, nejsou, to sú akcie. No tak Nvidia znám, Ježe... dobře. A... No a to je tak všetko, ešte Apple, no. To je strašne široké, jo. Já bych chtěl dvě firmy, které na tom budou, ale to vlastně nejde udělat zase na druhou stranu. Jo? No, myslím si, že jako teda sektora, že nie jsou nějaké. Hele, no. Semiconductors je tady 26%, software 19%, jo, elektronika, stroje 17%. OK, ale tohle je strašně široké ETF-ko, jo. Je jich tam veľa, koľko tam má největší firma, 2%? 2%. Hej, tak to je masakr, no, to je, tam toho bude asi dost. Na tom se blbě, jako zní to hezky, to je všechno fajn, ale dej mi jednu firmu, která tam vydělá nejvíc, jo. No jasné, no. Ale souhlasím určitě. S tím, a to je, já souhlasím s tím, a AMD taky tady, jo. Souhlasím s tím, že semiconductor sektor je něco, co z toho může těžit, ale ten těží i z těch dalších efektů, jako je cloud computing, jo, tam jsou ty další, jo, samozřejmě celá ta IT revoluce, která probíhá, které to může pomáhat, tak to je něco, co třeba já nakupuju. Mám Intel, kupoval jsem AMD, skřípil jsem mu toho zubama, protože je to drahé docela dost pořád, ale to si myslím, že jsou firmy, které z tohle těžit můžou, ale ne... Aj Micron byl zaujímavý, že je celkom... Ještě jednou? Ten už aj tak dávnější, že Micron, že ten byl těž zaujímavý. Micron taky, ten teďka spadl taky na 30, byl taky nějak 30, jenom něco, to jsem taky přikupoval. Jo, tohle určitě jsou firmy, které já osobně si myslím, že můžou na tom trendu docela se hezky vést. Mimochodem, v
Včera jsem četl strašně zajímavou věc. Microsoft zahlásil, že jim stoupla poptávka po tom jejich cloudu o nějakých 700% týdně. Takže tady máš jasný důkaz toho. Prostě ty lidi se přesouvají, spousta lidí jde na home office, spousta lidí potřebuje cloud. Samozřejmě, že pak to asi klesne, ale něco se přilepí a zůstane to, nějaká ta poptávka. Takže tyhle ty firmy, oni, když se nad tím zamyslíš, tak ty cloudové společnosti technologické, Amazon a tak dále, oni si procházejí obdobím, kdy v podstatě teoreticky ten jejich biznis, tomu jejich biznisu by tohle, co se děje, mělo dlouhodobě pomoct, ale jejich cena jejich akcí klesá. Což je úžasné, jo, z hlediska investora. Toto je inak ďalšia vec, čo som tu chcel nadhodiť, lebo niekto sa ma to pýtal, nejaký klient, obchodník, neviem, či už presne na Facebooku alebo kde, že ako teoreticky, že či by podľa nás ako mali tie technologické firmy ako z tohto ťažiť. On tam v podstate napísal, že presne to, čo ty hovoríš, že ľudia oveľa viac ako pracujú z domu, že majú viac práce, viac zábavy z toho domu, čo si myslím, že určite je na jednu stranu pravda, ale čisto teoreticky, keď sa zamyslíš nad nejakými firmami, dajme tomu, že Google, Facebook, myslím, že on tam spomínal, tak ako v krátkodobom hľadisku možno áno, ale nemyslíš si, že napríklad sa tie problémy z tých klasických sektorov nejakým spôsobom prelejú aj do tých techov? Určite, a myslím to určite. Teraz napríklad tak, no, myslím to ako tak, že dajme tomu, že keď máš teraz nejakú klasickú firmu, ktorej sa nedarí, a pláti si nejakú inzerciu na tom Facebooku alebo cez ten Google, tak jednoducho teraz možno zatiaľ ľudia na jednu stranu ako viac sú doma pri tých počítačoch, ale keď tej firme sa nebude dariť niekoľko mesiacov alebo dajme tomu pol roka, rok, tak jednoducho už ďalej tie ďalšie kvartály alebo mesiace už nebude vynakladať toľko peňazí na tú reklamu, na tie cloudy a podobne. Takže toto je možno zase taký protipol, nie? Na toto, čo hovoríte. Ja si úplne souhlasím, ale to je v podstate taky docela dobré, jo? Pretože viem si, že ty máš nejaký dlouhodobý fundament, kterým je ten přechod na ty cloudy a tak dále, který je něco, co té firmě může pomáhat dlouhodobě, který kompenzuje nějaký krátkodobý negativní šok spojený s tím zpomalením ekonomiky, některé firmy mají problém, omezují výdaje na reklamu a tak dále. Mimochodem Facebook už zahlásil, že pozorují negativní dopad na ad revenues, jo, takže tam už to jde vidět. Oni opravdu reálně mají teďka nějaký prostě nějak nižší poptávka po reklamě. Takže jenže z hlediska jako dlouhodobého investora tohle není vůbec problém, protože ty kupuješ akci kvůli nějakému dlouhodobému cashflow, ne kvůli tomu, že máš nějaký dva negativní kvartály. Prostě, jo. Určitě. Pár kvartálů tě nezajímá. Takže ono souhlas, ten negativní dopad tam být bude, ale když to rozpočítáš na 5-10 let na tu společnost, tak spíš jako ten net efekt by měl být výrazně pozitivní. Jo. Ale ano, souhlasím, že krátkodobě to se projeví a pravděpodobně i ten pokles těch akcí je částečně daný tímhletím efektem. I když myslím si, že mnohem více na tom propadu těch akcí podepisuje to, že na tom trhu prostě byla panika, investoři prodávali všechno a prodávali hlavně ty své riskové pozice, třeba měli nějaký margin call a tak dále, takže museli. Jo. Skús ešte zo strany pozrieť ten Facebook, že koľko má percent z tej reklamy, lebo čo ja si pamätám, tak tam sa to asi prejaví oveľa skôr ako napríklad na Google. Ja myslím, že oni majú vysoko cez nejakých 97%, ak si správne pamätám. U nich to bude asi také najdrastickejšie ten nejaký krátkodobý pokles. Hmm. A to mrknú. 98. No, takže oni sú dosť jednostranne zameraní no, v tomto, takže tam ten pokles bude asi taký najbadateľnejší, takže Facebook, presne ako ty si hovoril, môže byť ako zaujímavý, hej, tam keď sa to reálne prejaví, keď vyreportujú nejaké zlé výsledky, čo asi pravdepodobne vyreportujú, tak tie akcie môžu zletieť dole a ako tam môžu byť ešte zaujímavejšie tie úrovne na ten nákup, podľa mňa. A třeba ten Facebook z toho efektu negatívneho, ako ten pozitivní efekt pro Facebook toho, co se teďka děje, nemusí být tak velký jako třeba u toho Google, ano, Microsoftu ano, a tak dále. Jasné, tak tam jsou ty cloudy, no. Inak k tým cloudom, hej, nemyslíte si, že do isté miery to, čo sa deje teraz, že väčšina ľudí, alebo teda veľa ľudí pracuje z domu a teda využívajú tie cloudy, nemyslíte si, že v spoločnosti do budúcna tento trend môžu viacej presadzovať, čo vlastne z dlhodobého hľadiska posilní tie cloudy, respektíve tržby z tých cloudov? Ako určite áno, no aj keď pozrieš posledné roky, tak revenue ako z tých cloudov brutálne rástu. Rastie to Amazonu, Microsoftu, kto to ešte robí? Google, Alibaba. Google.
Áno, áno, tam je asi 5 veľkých firiem, čo ovládajú tiež druhú väčšinu toho trhu. Plus tam je ešte celkom zaujímavá vec, že na ten cloud sa ako nepresúvajú len tie pracovné veci, tie dáta a podobne, ale napríklad aj budúcnosť toho gamingového nejakého streamovacieho odvetvia. Tak ja som tam čítal, že do budúcna sa počíta s tým, že v podstate hry už sa nebudú hrať takým spôsobom, že ty si niečo stiahneš na PlayStation alebo na počítač, že budeš to hrať, ale že keď príde a dobre sa rozbehne tá 5G-čková sieť, takže tebe tá hra bude bežať niekde na cloude, proste 1000 kilometrov od teba a tým, ako bude to spojenie rýchle, stabilné a dobré, tak ty sa v podstate na ten cloud pripojíš cez telefón, cez tablet, cez počítač a budeš hrať ako keby na diaľku. Hej, že oni ti budú streamovať tú obrazovku. A to tiež, keď si zoberieš, tak aj tie dnešné hry, to sú proste desiatky alebo možno aj stovky gigabajtov dát a do budúcna to menšie nebude. Takže tie cloudy sú podľa mňa tiež veľmi, veľmi zaujímavý sektor alebo segment toho podnikania tých techov už aj bez tejto korony. A to Google už to testuje, už jsem viděl nějaký live stream tady tohohle systému a vypadá to fakt dobře, je to neuvěřitelné, že by se to mohli fakt jako... Že len tam potrebuješ mať live. Fakt dobrú sieť na to. Vieš, tam ide o milisekundy, takže ako to 5G s tým sa počíta, že ono to nebude až taký rozdiel pre, ja neviem, keď si budeš pozerať na telefóne niečo, nejaké stránky, ale že to bude ako dosť dôležité pre tie autonómne autá a presne pre takéto veci. Ešte nejaký sektor vás napadá? Samozřejmě na ten cloud navázaná, že jo, všechny ty Intely a Microny a AMDčka a tak dále, ale něco takového, co ještě by tam... Bavili jsme se o tom entertainment, že jo, Netflix, Disney. Jo, jo, určite. Vieš čo, mne teraz ešte tak narýchlo napadlo, nad týmto som sa tiež ešte nezamyslel, že teoreticky z tohto môžu ťažiť aj tie CRM systémy. To asi predpokladám, že viete, že čo to je. To sú tie zákaznícke systémy, kde jednoducho sú uložené dáta, hej, nejaká komunikácia s tou klientelou a podobne. A tiež celkovo tým, že sa ako presúva v tých vyspelých krajinách veľká časť ekonomiky z nejakého toho priemyslu do tých služieb a jednoducho pri tých službách budú určite potrebné takéto systémy, plus čoraz väčšie nároky sú na nejakú ochranu osobných údajov, dát, spracovanie, na tú bezpečnosť a podobne, tak tiež teoreticky aj tieto cloudové firmy by z toho mohli ťažiť a obzvlášť, ak by sme sa naozaj aj vďaka tejto korone posunuli viac k tomu, že sa bude viac robiť z domu a podobne. Hej, že kedysi obecne povedané možno stačilo mať nejaké tie údaje zákazníkov, klientov niekde na papieri, ale dnes by to všetko malo byť zabezpečené, šifrované a presne napríklad Salesforce je myslím úplne taký najväčší hráč v tomto segmente, to si tam mal aj nahodené. A ten Salesforce to je ináč firma, ktorá je zatiaľ ako veľmi drahá, ale do budúcna tiež tam ten potenciál môže byť ako veľmi pekný. Problém je v tom, že ty taky... To není náš nápad samozřejmě, to o tomhle mluví všichni. Dneska, když se díváte na, já nevím, na CNBC, na Bloomberg a tak dále a mají tam ty investory, tak všichni říkají, investujte do společností, které jsou v technologickém sektoru, které mají silnou bilanci. Takže tam třeba ty propady nebyly tak velké a řada těch společností už třeba i část toho svého výprodeje zlikvidovala. A ty opravdové příležitosti jsou jinde, jo. Jsou v těch firmách, jako je právě třeba ten Boeing, jako jsou ty, že Microsoft je 16% pod tím low a je tam, kde byl začátkem roku, takže to není bůh ví, jak levná společnost zatím, jo. Takže ty opravdové příležitosti teďka, kde máš třeba 100% zhodnocení, pokud se to všechno stabilizuje, tak ty jsou jinde, jo. To jsou tady ty problematické společnosti, jo. Ropa. Napojené na průmysl, hej, energie a těto věci. Aerolinky. A přímo ekonomiku. Tak. Inak Microsoft myslím, že bola jedna z malých firiem ako z tej najväčšej, z tých najväčších niekoľko desiatok, ktorá myslím, že uzatvorila ten prvý kvartál v pluse. Niečo také som čítal, ešte som sa jo, na to presne nepozeral, ale podľa toho grafu, no, v takom jemnom. Byli za nejakých 157 a včera boli 160, no, takže... No, tak plus minus by to možno aj sedelo, takže Microsoft si to možno odniesol asi úplne najmenej. No dobre, a keď už ste nahodili ten Boeing, tak čo, Jardo, už si dokúpil, či nedokúpil? Ne, stále nič. To, tak to chcem kúpať za... Kolik to je teďka? 140. Jo. Ne, to není pro Jardu tady tohle. Radši teďka... Deltu, hej, která odpísala 70%. Tak, já se teďka držím tři zemi a když už jsem v těch rizikovějších, tak jako maximálně ty jako z těch mých rizikovějších věcí já jsem v těch aerolinkách a pořád kroužím kolem toho ropného trhu. Kluci, já nevím teda, jako ta ropa mě totálně fascinuje. Co se děje, nahodíme tohle téma, protože to je fakt šílený. Jo. Představte si, propad poptávky, odhadovaný propad
poptávky po ropě v dubnu celosvětově nějaký 15 až 20 milionů barelů. Jo. Celosvětová poptávka je 100 milionů. Odhaduje se, že za duben bude 80, 95, teda 80 nebo 85 poptávka. Takže brutální výpadek prostě poptávky, který samozřejmě povede k tomu extrémnímu přeplnění těch skladovacích kapacit a tak dále. Jo. Já bych strašně rád šel do těch hropných. To je můj druhý sektor, na který, kolem kterého já pořád kroužím, ale já se k tomu nemůžu dokopat prostě. Já strašně jako vydávám na to, co se bude dít během, nevím, to dubna, května, kdy se musí se zákonitě naplnit ty kapacity. No dobré, ale keď sme sa bavili, aj sám si pred chvíľou hovoril, že skôr pozeráš na nejaký ten dlhodobý horizont, dlhodobý vývoj a že ťa nezaujíma tých najbližších nejakých pár kvartálov, tak myslíš si, že v najbližších, ja neviem, 5, 10, 20 rokoch, že nebudeme potrebovať tú ropu a že dlhodobo bude ten dopyt ako taký ten nízky? Hele, tohle máš 100% pravdu. A já jsem, když byl ten Chevron třeba, jo, když byl na těch, já nevím, kam to spadlo úplně, tady na těch 56, to je super cena dlouhodobě. Jo. Ale mě se nechce jít do trhu, který je tak strašně velké nerovnováze. Jo. A to je, já bych strašně rád viděl nějaké vyrovnání toho obrovského nepoměru mezi tou nabídkou a poptávkou. A to teprve všechno přijde ještě. No, no dobré, ale nepřijde ti to zláva, jakože z té původnej ceny, kolko to je od těch vrcholů spred, já nevím, pol roka, tři čtvrtě roka, minus 50%. No. Že či ti to nepríde akože adekvátne, lebo jedna vec je to, čo ty hovoríš, akože to máš určite pravdu, ale zase keď to máš o polku lacnejšie, tak ako... Možná jo, možná už sa to nikdy nevrátí na těch a možná je to adekvátní cena, no. Ale já radši jako čekám ještě, no. Ten komoditní trh je, nebo respektive, no v podstatě ano, komoditní společnosti těžařské jsou strašně zrádné. Já už jsem se spálil na uhlí americkém, docela dobře. A pořád si myslím, že pokud bychom byli svědky toho, že ta ropa se opravdu třeba výrazně propadne, třeba nějakých 5-10 dolarů, tak bych spíš čekal, že ty firmy ještě budou víc klesat. V tom nejhorším stavu. No to s tebou souhlasím, len na druhé straně už si myslím, že ten pokles cien ropy, aj napriek tomu, čo sa na tých trhoch deje, už by mohol byť trošku aj eliminovaný, keďže môže to ešte padnúť možno k 15, ale proste to už sú také nízke ceny, že to už proste hlavne tí, čo ťažia bridlicu v Spojených štátoch, to už v podstate už teraz nevykrývajú. A ne, to musí byť veľké default. Doslova, keď som pozeral VTI Midline, cenu ropy, hej, však vo svete máš viac než 100 druhov ropy, hej, to, že my používame benchmark VTI Brent, to neznamená, že tie ceny platia pre každého, tak VTI Midline, no tá ropa, ktorú som spomínal vlastne, tak je už teraz na nejakých 10 dolároch. Uh-huh. Hej, a už za túto cenu proste oni už nie sú schopní absolútne ťažiť a očakáva sa, že už teraz by malo dochádzať k uzatváraniu tých bridličných vrtov. Takže ja už si myslím, že pomaličky sa blížime k dnu. Ono, sme teraz na nejakých zhruba okolo 20 dolárov, no môžeme ísť ešte zo pár dolárov nižšie, ale a samozrejme, že aj akcie ropných spoločností ešte môžu niekde klesnúť, ale už si myslím, že sa pohybujeme na zaujímavých cenách. Určite. Ono je otázne, alebo viete to vyčísliť, že v podstate okolko by tie firmy ešte ako keby stratili viac peňazí, ak by tá ropa klesla, dajme tomu, že na tých 10 dolárov? Že tam už moc akože ten priestor pre ten pokles by nemal byť, nie? Hele, tak jak sme sa bavili na tom minulém, tá ropa môže ísť ešte níž, pokud budou krátkodobie. Pokud se naplní ty skladovací kapacity, tak tu ropu prostě nikdo chtít kupovat nebude. OK, ale akože ide o to, že dajme tomu, že iné je, keď tá cena ropy klesne, ja neviem, zo 70 na 50 a iné je, keď klesne ako z 20 na 10, že tam už podľa mňa tým firmám nechcem povedať, že je im to jedno, ale ako už to asi nebude mať až taký efekt proste na tie prevádzkové zisky, marže a podobne. No, hej, ako toto nehovorím, že to je pravda, to je skôr taká hlasná myšlienka moja. Ale viem si, že oni budú musieť zastaviť tú produkci. Úplne vypnúť. No ale o to v podstate...
Neoficiálne o to vlastne tým Rusom a Saudom v podstate ide, hej. A ako náhle k tomu dôjde, čítal som napríklad prognozy, že ja som čítal trošku iné čísla ako ty, ale prvý kvartál sa odhadoval prebytok ropy na trhu nejakých 6 miliónov barelov denne, v druhý kvartál sa odhaduje nejakých 10 a v druhej polovici sa práve to očakáva, že teraz v tomto kvartáli sa práve to prečistí, tie firmy pouzatvárajú vrty a v druhej polovici by sme mali vidieť práve, že narast aj dopytu a vlastne malo by sa to vybalancovať. No, ja som mluvil o dubnu, ja som mluvil o kvartálu. V tom dubnu to má byť nejhorší. Jo? Aha, takto. Jo, ale vtip je v tom, že i kdyby ta ekonomika se začala nejakým spôsobom nahazovať, tak sme sa bavili o tom, že ona nepôjde na 100%. Takže ta poptávka po ropě pravdepodobne, díky těm home officeům všem a tak dále, prostě lidi nebudou moc jezdit, tak jako dřív, tak když byla nějakých 100 milionů barelů, tak velmi pravděpodobně bude dlouhodobě nižší. S tím asi souhlasíš, ne? Třeba 97, jo? 90. Ano. No, takže máš pořád 5 milionů barelů z hlediska poptávky a další 3 miliony barelů z hlediska nabídky, které tam kupují Rusáci a Saudové. Takže pořád ty potřebuješ, i kdyby se to nějak jako všechno stabilizovalo, uklidnilo, tak ty budeš potřebovat reálně z toho trhu odčerpat třeba nějakých 5-7 milionů barelů. To je strašně moc. No ale to si myslím, že nie je nereálne, vieš, lebo keď ti zo Spojených štátov vlastne sa odčerpajú 3 milióny tým, že vlastne sa pozatvárajú tie bridličné vrty. Samozrejme, asi nie všetky sa pozatvárajú, ale veľká časť. A v podstate to je už, si myslím, že celkom zaujímavá východisková pozícia aj pre Saudov, aj pre Rusov. Nechcem tu teraz vytvárať špekulácie politické, ale myslím, že to je celkom zaujímavá situácia aj pre Saudov, aj pre Rusov, aby opätovne nahodili tie kvóty, ktoré boli dohodnuté a tým pádom sa to vybalancuje a tá cena môže ísť naspäť hore. Lebo oni idú v podstate sami proti sebe, nie? Pri tých ako súčasných cenách. No, ja rozpočtujem sa to veľmi výrazne. No. Jak se to vezme? Tam je ještě jedna strašně zajímavá rovina. To jsem se včera dozvěděl, nějaký borec Goldmanu mluvil ve strašně zajímavém rozhovoru na Bloombergu. A v podstatě problém je ten, že pokud se naplní ty kapacity, tak jsou země, které můžou v pohodě tu produkci omezit bez nějakých velkých škod. To jsou Saudové. Jo? Ale pak jsou země jako USA a především Rusko, které má ty ropná pole ještě z komunismu, to jsou staré vrty, které těží něco málo, mají desítky tisíc takových těch malých vrtů, které jakmile zastavíš, tak je nerozjede znova. Jo? Nebo je rozjedeš, ale z mnohem menší produkcí, takže pro ně zastavení té produkce znamená reálně likvidaci té nabídky. Jo? A teď si vem, to, co dělají Saudové, to dává naprosto dokonalý smysl. Oni chtějí totálně zaplavit trh s ropou. To všechny ty indicie, které si přichází ze Saudské Arábie, že oni to chtějí úplně totálně napumpovat, maximálně zaplavit to s ropou, aby nejenom vyřadili Amíky, ale aby taky vyřadili Rusy. Jo? A pokud by opravdu Rusové museli tu produkci zastavit, tak jim ta produkce dlouhodobě může taky klesnout a už to nerozjelo. Takže nejvíc z toho těží Saudové, a tou obětí této situace jsou Američané a řekl bych skoro až především Rusové. Jo? Tak tomu já momentálně rozumím. Takže jako Rusové nejsou ti, kteří z tohohle těží, nebo by na to měli nějak úplně zásadně, z toho nějak zásadně profitovat. A proto Saudové dělají to, co dělají. Tam opravdu ty kroky jsou jako vidět. Oni najímají ty lodě, tankery, přesouvají zásoby do Egypta, jo? Chystají Aramco má zvýšit produkci na 13 milionů a export saudský mají z nějakých 7 na 10,5 milionů barelů. No, takže oni to fakt chtějí totálně rozjet. A díky tomu, pokud se jim to podaří, odrovnat Rusko, odrovnat část té americké produkce, tak zvýší svůj podíl na trhu. A co je pak strašně zajímavé, teoreticky by se mohlo stát to, že pokud opravdu by přišel nějaký šok a Amici a Rusové by museli snižovat produkci třeba, já nevím, o 10 milionů barelů, tak potom by ta produkce mohla na tom trochu chybět a cena ropy v momentě, kdyby se ta ekonomika začala rozjíždět, by mohla strašně vyrůst. Myslím si, že pak by nebylo té ropy dost na tom trhu díky těmhle těm věcem. No dobré, ale nějaké také ty modernější vrty typu, já nevím, ty bridlice, jako ty Američané od nich by mali být vyknutý na to, že to vypnu, zapnu, hej, jo. To už v minulosti viackrát se stalo, jako ty byste nemuseli mít až taký problém. Takový problém, jako dostane určitě. A otvoríš, hej. To vieš do niekoľkých mesiacov spojazniť.
Jo, takový problém jako Rusové by s tím neměli určitě mít. No, říkám, to je jako taková zajímavá rovina, prostě já nevím, o kolik Rusové budou moct tu produkci snižovat. Víš co, třeba se stane to, že Rusové to nechají běžet a budou to ropu pálit. Tak počúvaj, mám pre teba takú dobrú teóriu, tak nákup akcie Aramka, podľa toho, čo hovoríš, tak to je win-win situácia. Ne, ja naším tady tyhle ty státní společnosti. No to jenom tak, jako mě to úplně totálně fascinuje, já jsem hrozně zvědavý na to, co se bude teďka dít vlastně během těch nadcházejících pár měsíců, to mi přijde jako extrémně zajímavé na té ropě teďka, to je něco, co tady nebylo ani během ropné krize, jo, že by tam byl opak jinde, tam byl ropa naopak byla vysoká, teďka ten trh je zaplavený ropou a jsem strašně zvědavý, co se tomu tomu bude dít a právě z tohohle mám tak jako dojem, že právě proto by ty ropné společnosti mohly na to docela doplácet a proto si mi do toho nechci úplně vstupovat. Ale souhlasím taky s tím, že teď ty ceny třeba u těch lepších, stabilních, z nějakého dlouhodobého hlediska asi smysl dávají, asi určitě ano. Ono, keď Saudi vlastne dosiahnu to, že by Spojené štáty zatvárali tie bridličné vrty, tak minimálne tým získajú čas radovo v niekoľkých mesiacoch až rokoch, pokiaľ Spojené štáty obnovia vlastne tie vrty. Hej, tuto vlastne môžeme vidieť počet vrtov a vlastne v 2014, ako došlo k masívnemu zatváraniu, tak v podstate ono to postupným tempom sa otváralo a nedosiahlo to vlastne tie úrovne. Takže oni vlastne, keď to zase stlačia v podstate dole, tak zase tým minimálne aspoň čas dokážu získať. No, tak uvidíme. To ešte chce nejaký ten týden, mesiac na to, aby se to všechno rozřešilo. Třeba ten výstup bude takový, že se dohodne Amerika s Rusama a ze Saudy a omezí to dobrovolně a žádný kolaps nebude. Ale pokud by se tohle stalo, tak to bych do těch ropných společností vůbec nešel, protože pak jako reálně by ten problém té přebytečné kapacity na tom trhu byl pořád. Jo. Ale vieš, čo ja sa čudujem teraz, že v podstate ty a tvoja filozofia, že nemáš rád nejaké firmy, ktoré vyplacajú dividendy, tak tie ropné firmy vyplacajú ako dosť vysoké dividendy, ano, že? Ano. To nie je úplne tvoj štýl. Není, není. A taky to nebude nejaká veľká pozice. Jo? Proste ja mám hlavne, ale víš co, nemám rád firmy, co vyplácajú dividendy, ale zase ako, že bych videl, že vyplácajú dividendy a nekoupili, to ne. Pokud vidím dobrou valuaci tej spoločnosti, tak to je to primárne. Potrebujem vidieť value proste, že tam je. Že si kupujú relatívne levnú spoločnosť. Ale teraz napríklad nejdeš len kvôli dividende, lebo vyplácajú vysokú dividendu. Teraz proste vieš, že tie spoločnosti majú za nejakého predpokladu, že sa tá cena ropy vráti naspäť, na ktorom sme sa aj minule zhodli, že asi by sa mala vrátiť, tak tie spoločnosti sú zjavne podhodnotené, sú dosť nízko a tu ani nejdeš na dividendu, tu ideš na to, že proste sa tá cena vráti naspäť. Dividenda je bonus. Jo. Jardo, podľa mňa ty len starneš a si zapredal svoju dušu bezpečnému dividendovému investovaniu. Počúvaj, však on už aj do dlhopisov začal investovať. Už ne. A to si sa mi nepriznal. Á, som nevedel. Počkej, ja som potreboval niekam zaparkovať cash, jo? A ja som nakoupil americké státní dlhopisy, ešte když byly ty výnosy na tých 1,5-1,6%. To byl nejlepší deal, protože já jsem to koupil a pak přišla ta korona krize a ty bills najednou spadly to na nula. Jo, takže já jsem na tom strašně jako neviděl jsem, kolik, mám těch 1,7%, protože já to držím do splatnosti. To jsou jako krátkodobé dluhopisy. A to jsem fakt vychytal. Bohužel už mi to maturovalo, takže teďka se mi vrátila cash, teď to nemám kam dát, takže dávám to do akcí samozřejmě, ale teď už dluhopisy... Tak to pošli mě, já ti s tím něco vymyslím. Ne, děkuji, já se to postavím. Ale to som ako vychytal perfektne. No? Hej, hej. Ešte mi napadlo, že v podstate sme neriešili, až sa tomu čudujem, že posledné tie 3-4 povídania o trzích, tuším, krypto sme nenačali, že? Jo, môžem na to mrknúť. Máš na to nejaký silný názor? No práve, že nie. Ako tu v tejto oblasti si profik ty, takže preto som to tak nadhodil. Ja budem teraz počúvať, čo si o tom myslíš. Ale Bitcoin nepřikupuju, tam ako čekám, tam bych byl ochotný až na nejaké 3000, ale kupoval som Ethereum. Podle nějakých 130 nebo něco, bylo to i na stovce. Hele, já jsem dlouhodobě optimista, jo? Ale jenom na tyhle dvě měny. Prostě já si myslím, že to má budoucnost. Jo? A tam není moc co spekulovat nad tím. Jo? Tam buď to bude hodně výš, nebo to bude na nulu.
Hej, ako celkom zaujímavé, že v podstate aj ja, čo som vo všelijakých fórach, však akože nebudem sa niekedy vyjadrovať k úrovni ako niektorých teórií tam prezentovaných, ale ako celkom zaujímavé bolo sledovať aj to, že predtým, ako začali tieto masívne stimuly a celá táto korona kríza, tak ako existovala taká teória, že keď príde nejaká prvá reálna kríza, že krypto by to malo strašne posilniť a že štáty budú v úvodzovkách tlačiť peniaze a v konečnom dôsledku si to odnáša aj to krypto. Takže tiež toto je v podstate taká, keď nad tým rozmýšľam, taká prvá reálna skúška, jo, nie toho krypta přesně pri tak. nejakej kríze vejší situaci. Přesně tak. Ale, no. A keď to môžem, ja len rýchla vsúka, keď to môžem porovnať, pozri sa, zlato máš tiež bezpečný prístav, ale ako náhle je vysoký dopyt po likvidite, tak vtedy ti prosím nič nepomôže, žiaden bezpečný prístav a v podstate aj zlato klesá. Jediné, čo... Presne. Jediné, čo teraz v takýchto najhorších časoch, čo môže akože posilňovať, tak to je práve tá likvidita skrz americké doláre. To bylo strašně zajímavé, jak to začalo padat s tím zbytkem trhu. A zjevně já si to vysvětluji tím, že přesně ty síly, které působily na tom zlatě, margin cally, potřebuješ uzavírat ziskové pozice, jakékoliv pozice potřebuješ uzavírat, tak působily i tady. Na druhou stranu jako nemám absolutně důvod se domnívat, že tahle ta krize bude mít nějaký dlouhodobě negativní dopad na krypto jako takové. Jo. A co se týče těch teorií o tom, že to je bezpečný přístav a tak dál, on by to teoreticky být mohl, ale pouze, nebo především v momentě, kdy bude klesat důvěra v ty samotné měny jako takové, papírové, dolar a tak dále, což teďka vůbec se neděje. Jo. Takže jo, tam to nějaký smysl dává, i třeba v případě toho zlata, ale to nehrozí momentálně, takže ten Bitcoin nám s tím docela pěkně zakoreloval, ale jak říkám, jako dlouhodobě nemám absolutně důvod jako se domnívat, že tohle bude mít nějaký negativní dopad. A proto mi to přišlo, že ten propad, který byl způsobený tou koronou, byl víceméně docela dobrá příležitost. Když už někdo chtěl do toho krypta jít dlouhodobě, tak jako jít do toho za samozřejmě nižší ceny, než ta korona v podstatě ti dá slevu. Jo. Protože opravdu... Asi jako na všech trhoch. No ale jsou tady, kde se to může negativně projevit dlouhodobě. Jo? Ten koronavirus. Jo? Ja ešte k tomu zlatu a k tým kryptomenám. Hej, ono to možno by bol aj bezpečný prístav v rámci toho, ako si ty spomínal, Jardo, že by bola nejaká nedôvera vo finančný systém, čo by bolo sprevádzané pravdepodobne nejakým výrazným nárastom inflácie. V takom prípade asi by si videl nárast zlata, možno by si videl nárast aj na trhu s kryptomenami. A to je práve, že tá definícia možno toho bezpečného prístavu, ktorými sú práve tieto aktíva. Je to vlastně ochrana před nějakou tou hyperinflaciou například. Jinak já si myslím, přestože to zlato vyklesalo a tak dále, tak v momentě, pokud by se tohle všechno uklidnilo, jo, tak tohle je skvělé podhoubí pro Drahékovi. Nízké sazby, jo, levné relativně ceny drahých kovů. Ono se podle mě dřív nebo později schytne jako zlato. Jo. Tak ja si tiež myslím, hlavne keď už nebudeš mať taký výrazný dopyt po tej likvidite, no. Nebudeš mať tie margin cally no. A sa tá situácia trošku stabilizuje, tak tam je si myslím, že priestor na to. Otázka je, že keď to chceš obchodovať ako CFDčko a využívať paku, tak to potrebuješ dobre načasovať a hlavne spočítať. Jdeme na dotazy, už je zase půl sedmé, strašne to letí. A tak je tady spousta dotazů, tak vyberu nějaké zajímavé. Zaslechl jsem něco o tom, že Fed bude nakupovat ETFka. Je možné, nebo bude, je to možné, nebo bude nakupovat dluhopisy. Bohumilé, bude nakupovat dluhopisy skrze ETFka. Jo? A ten důvod je velice jednoduchý. V podstatě Fed chce pomáhat hlavně, Fed začíná nakupovat korporátní dluhopisy, a těch korporátních dluhopisů jsou tisíce a je docela problematické to na tom desku nějak organizovat, vybírat, které nakupovat a tak dále, tak se prostě rozhodl, že budou kupovat celý trh přes ty ETF, což si myslím dává docela smysl. A jo, ale týká se to pouze dluhopisových ETF, akcie zatím vůbec. A pre porovnanie, tak Japonci, Japonská centrálna banka, oni skupujú ETF-ka, oni sú jedným z najväčších vlastníkov ETF-iek v krajine celkovo. Ale to sú akciové ETF-ka. Áno, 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 to je zase niečo iné. Zdravím pánové, Airbus ano nebo ne? Tome, máš na to názor?
to myslím, že Tak minule sme sa o tom bavili, že ako tieto štátne, pološtátne firmy, ako v porovnaní, nechcem teraz dávať ako moc Boeing za vzor, lebo tí majú tiež svoje problémy, ale ako z hľadiska nejakého cashflowu a z hľadiska proste nejakých ukazovateľov, výkazov a podobne, tak ako ten Boeing je dlhodobo na tom lepšie. Ja by vždycky preferoval Boeing pred Airbusem, ale Boeing stane nemám. Určite, určite. Ja tu mám ešte k tým lietadlám, to sme sa minule s Lukym bavili, že my sme raz chystali nejaké také podklady. Sem si mi hodil ten obrazok? Áno. To je ono, že my sme sa tu bavili o tom podiele, že s akými podielmi sa do budúcna ráta Boeing versus Airbus a toto v podstate myslím, že robil nejaký inštitút, ktorý je zameraný na práve na nejaké to lietanie a podobne a tu máme akože taký relatívne súčasný market share, ako samozrejme v tom 2019, keď ten Boeing ako pozastavil tú výrobu lietadiel, tak sa to asi trošku zmenilo, ale ako tá dynamika by mala byť podľa odhadov tohto inštitútu alebo tejto inštitúcie také, že dokonca ten podiel toho Boeingu a Airbusu by do budúcna mal ešte raz. Takže podľa mňa čisto teoreticky s tým Airbusom by človek až takú chybu nespravil. A presne ako ty si povedal, určite ja osobne by som tiež dal prednosť tomu Boeingu. Hmm. Asi tak by som to povedal. Dobre, toto ti hodím preč a kľudne pokračuj. Pohoda. A teď si trošku tak jako zaspekulujeme. Jaký je nejlepší a nejhorší možný scénář aj z hlediska nákazy a co se ekonomiky týká? Kdo se toho ujme? Těžko říct, no. Nejlepší scénář je, že za měsíc budeme všichni pracovat a najde se nějaké antivirotikum, které to vlastně vyřeší. Nejhorší scénář je samozřejmě to. Spousta dluhů, který budou financovat centrální banky, spousta dluhů, který budou financovat státy, inflace vysoká. Nemyslím si, že jsou defaulty. Možná. Já si myslím, že to nenechají ty centrální banky padnout. Státy to nepřipustí. Můžou si vytisnout, kolik chtějí, takže spíše ten nejhorší scénář, že budu nakopat úplně všechno a financovat úplně všechno. To způsobí nějakou vysokou inflaci, ale je jako těžko. Těžko říct, no nejhorší scénář, co se té nákazy týká, jo, to jsme tady už asi řešili, kolaps zdravotního systému, hlavně v USA, nebudou to zvládat nemocnice. Poroste úmrtnost, nakazí se spousta lidí, miliony mrtvých. Tak teoreticky to je to, že jsi to povedal. Co říkáš? Že normálně jsem se zlakl, jak jsi to povedal, že znělo to tak strašidelně ještě tím tónem hlasu, co si použil. Ale ten tón byl, protože já nevím, že jo, to je těžko jako takhle vařit, ale reálně... Za mňa si myslím, že asi taký ten najhorší možný scénar je to, keby boli fakt, že dlhodobé tie karanténne opatrenia a ekonomiky by išli na nízku kapacitu dlhý čas, povedzme do konca roka, pokým sa nevynájde nejaká vakcína a to by spôsobilo výraznú krízu. Hej. Ale súhlasím na druhej strane s tebou, že do značnej miery vieš eliminovať bankroty tým, že vlastne centrálne banky a vlády budú pumpovať do tohto systému peniaze, ale na druhej strane týmito peniazmi, alebo teda týmito stimulmi vieš obmedziť tie bankroty, ale nikdy to si myslím, že nezabrániš, ty len tie bankroty vieš akože minimalizovať. Hmm. Ale stále tu budeš mať nejakú úroveň bankrotov, nejaký náraz nezamestnanosti a z toho vyplynie výrazný pokles HDP a to všetko môže vyústiť, ako si spomínal, do výrazného narastu inflácie, respektíve teoreticky môže dôjsť k tomu, že keď budú dlhodobo podniky zatvorené, tak budeš mať výrazný ponukový šok, kedy vlastne na trhu proste prídeš do obchodu a nebudeš mať dostatok tovarov, hej. Tady takový dotaz trošku mimo, ale určitě zajímavý. Chci se zeptat, jestli už je někdo známý, kdo povede Buffettův fond, když by Buffett již vzhledem ke svému věku umřel, může se stát, že nový ředitel jeho fondu nebude takový odborník a může se stát, že by udělal něco neočekávaného a ovlivnil to stabilitu trhu. Tome, máš na to nějaký názor? Jsi z nějaký jména? Vieš, čítal som, že Buffett si vychováva nejakých, nepamätám si to meno, ale nejakých svojich ako manažérov, čo to má v tom fonde, takže myslím si, že určite ako tých ľudí, zrejme už aj on pomaličky počíta, že ako stať sa môže hocičo. Ale myslím si, že určite to nenechá na pospas len tak, ako niekomu nepripravenému.
On to nechce říct, oni o tom nemluví, ale oni mají kandidáty. Tam jsou podle mě tři lidi, jsou ti dva manažeři, to jsou, oni se říká Ted a Todd, já nevím, jak se jmenuju příjmením. Ano, Ted a Todd, a hej, pak to je tam jsou ještě taky. ten totálně nabušený, to je Int, a já si nespomenu na jeho jméno, ale má na starosti ten segment pojišťovnictví. A to je absolutní guru, on ho hrozně chválí, on tam byl s nima už dlouhou dobu, ještě předtím, než přišel ten Ted a Todd. Víš, jak on se jmenuje? Nevím, ale to je můj kandidát číslo jedna. A ako tam by som povedal, aha, pardon, pokračuj. A on tam úplně postavil celý ten pojišťovní, ten biznis pojišťovnictví pro Buffetta. A to si myslím, že je člověk, který to povede. Ale ty si nespoň na to jméno, člověče. A pokud by mu to dali, tak já bych byl totálně spokojený. Ako ja si myslím, že tam by oveľa ako keby horšie bolo pre tú akciu, ani nie ako nejaký ten reálny dopad, lebo presne ako nemyslím si, že by to riadil niekto nepripravený, ale skôr by išlo o ako keby stratu tej značky, hej, že keby Buffett nejako odstúpil alebo niečo sa mu stalo, že jednoducho by vyšla správa, že už Buffett nebude riadiť ten Berkshire, tak to si myslím, že to by ako vypukla dosť veľká panika, hej, na tých akciách, že tam by boli asi teda zrejme dosť veľké výpredaje, ale skôr by to bola iba nejaká taká krátkodobá reakcia podľa mňa na to, hej, že strata nejakého hlavného mena, hlavnej tváre, ktorá to tam riadi koľko 50 rokov tú firmu alebo koľko. No, je to takového šílené. Že skôr ako z tohto hľadiska by to bolo podľa mňa také nebezpečné, že keby že človek drží akcie toho Berkshire a jednoducho Buffett odstúpi, tak si myslím, že tá krátkodobá reakcia to môže byť dosť ako negatívna. Ale to by bola super príležitosť na nákup tej akcie, pokud by tam opravdu nastal nejaký, pokud by príklad umře, akcie sa propadne o 15%, tak v podstate na té hodnotě těch aktiv se nic nemění, že jo? Ty máš spoustu firem, které se prodávají za nějaký relativně blízkou, že jo? Ten Berkshire se neprodává nějak moc s prémium oproti tomu book value nebo net asset value. Takže tam pokud by byl nějaký velký propad, tak reálně ty firmy pořád fungují, pořád vydělávají nějaký cash, pořád něco dávají, takže tam se reálně nic moc nemění, jako jo. Hľadiska. Tak tam je to asi aj viac o tých očakávaniach, ano, že teraz ano. Sa počíta s tým, že Buffett bude vedieť, čo s tými peniazmi a jednoducho ten trh by mohol vyhodnotiť, že tie jeho nástupcovia to možno až tak dobre vedieť nebudú, ale ako ja s tebou úplne súhlasím. Ja si myslím, že jako Berkshire bude fungovať docela dobře i bez Buffetta. Vzhľadom tomu, co si tam vychovali za manažerský tým. A co tady máme dál? Akcie bank. Kupujete někdo nějaký banky? Já jsem kupoval. Banky nekupoval. To jsme se už bavili, nie? Těch pár týdnů dozadu. Ah, no, já jsem Goldmanov a JP. Jo. No, to jsou dvě akcie, které mám taky, ale já jsem do toho nešel. Já jsem jako stojím stranou. Banky jsou sektor, který je prostě zvláštní teď, jo, který mu to úplně nehraje do karet, podle mě, no. A jednak nízké sazby, jednak si vím, že teďka stát a centrální banka začíná totálně suplovat bankovní sektor. V podstatě všem půjčujou, takže bereš bankám docela solidní biznis. A nehledě na to, že nevím, jak teda na Slovensku, ale v Česku se mluví o moratoriu na splácení úvěrů. Náklady na to asi ponesou banky, nebo určitě ponesou banky. Myslím si, že v Americe taky. Si ukousnou docela dost toho kapitálu bankovního díky tomu, jak některý dlužníci nemůžou splácet a nebudou splácet. Takže nevím, no, je to takový. Nejsou úplně nějak extra drahé, oni jsou levné ty banky, to určitě ano. Ale ten prospekt. To je jeden z nejlacnějších sektorů celkovo i pro tou koronou. Když se pozrieme na nějaké percentily valuácie, tak jako tam takže ty banky byly oceněné dobré. V jejich prospěch rozhodně hovoří ta valuace, ale ta nízká valuace se opírá o nějaký výhled a to. A hlavně, že výhled pro úrokové sazby do budoucna nie je nějaký jakože pozitivní, že by tie sazby se mali opět vrátit někde na úroveň, nevím, v Spojených štátoch 3%, hej. Já jsem si řekl, že ty banky už jako nebudu, no. Ale uvidíme. Oni se určitě vyjdou. Oni jsou levné, bez diskuze, jsou levné. Máš tam ešte nejaké otázky, lebo keď nie, tak to, čo sme sa bavili pred tým webinárom, ja by som tu ešte nadhodil jednu tému, lebo som dostal takú otázku včera alebo dnes, že či VIX teoreticky môže ísť aj nad 100 bodov. Tak kľudne sa toho ujmi. Určite áno, VIX môže ísť nad 100 bodov a uvedu dva prípady. Jeden by nastal v momente, kdy sa akcie hodne, hodne propadnou, třeba nejakých 50, 60, 70%, samozrejme nejaký úplný extrém.
tak v ten moment ta šance, že do roka vyrostou o dalších 100%, pokud by se ta ekonomická situace nějak najednou výrazně zlepšila a nastala by vyšší break recovery, tak v tomto případě si dokážu úplně v pohodě představit, že bude VIX na 100% a potom zcela jednoznačně může jít VIX nad 100% v momentě, kdy máme nějakou vysokou inflaci. Představte si scénář hyperinflace, ceny zboží rostou o stovky, tisíce, miliony procent ročně, tak pak samozřejmě o stovky tisíce miliony procent ročně porostou i ceny akcí a pak může být VIX na 100 tisíc milionech procentech. No, takže rozhodně to není nějaký limit matematický, určitě ne. Samozřejmě při tom normálním fungování trhu, normální nastavení, tak je to velmi nepravděpodobné, ale teoreticky se stát může, takže to určitě není nějaký strop. Taky nějaký venezuelský VIX, hej, hovoríš? Přesně tak. No, no 100%. Venezuelský VIX z jejich burzy je určitě vysoko na 100%. A ještě jedna věc k tomu VIXu, tam podle mě velakrát se zabudá i na to, že v podstatě ten VIX ukazuje, že jako keby o koľko percent podle opcí, to se myslím ráta z nějaké té implikované volatility, se můžou ty trhy hýbať. A veľa lidí to berie tak, že teoreticky nějaký ten maximální možný prepad toho VIXu je jako keby o 100%, ale tam přesně treba zohľadniť, že vám keď se něco prepadne, dajme tomu o 90%, tak potom následně to může rásť nie iba o 100%, ale pokojně o 200, 300, 500. A ten VIX v podstatě zohľadňuje aj toto a právě preto to je jeden z tých dôvodov, že prečo tam teoreticky sa môžeme dostať na tú stovkovú úroveň. Ako historicky sa to myslím ešte nestalo, ale ako teoreticky sa to stať môže. No a práve preto si nemyslím, že na venezuelskej burze je VIX nad 100. Tak. Ono niečo ako venezuelská burza vôbec existuje, keď ja, tak na tým rozmýšľam? Existuje, existuje, počkaj. Ale nemyslím takú tu s ovocím. No jo, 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 Venezuela. To byl jeden z nejlepších indexů jako v nějakém roce. Ale nominálně. V tom nominálnom vyjadrení určitě. V Bolivaru, v Bolivarech ne. Okay. Caracas Stock Exchange, jo, tak pojďme se podívat schválně. No, dívej, dáme si tady 2015 a 12. No. No, no to je to. Paráda. To je investičná kupolka. No. To je, kam sa to robí nejaký bitcoin. A skús to prehodiť do dolárov teraz, len tak zo srandy. Ne, počkaj, ja to musím zmeniť tady v tomhle. Teraz si podľa mňa pokazil Bloomberg v New Yorku. Ne, to musím tady, oni to nejak... Tak to mám vôbec, ne? Ha, ježiš, čo to je. Počkaj, když toto odfiltrujem, no, tak i ty poslední dva roky. Oni to asi nějak repriceovali, nebo něco tam stalo. Nevím, co to je, nechápu. No, tady už to tak hezky nevypadá. No. A věřte mi, že implikovaná volatilita tady tohohle indexu v bolivarech je rozhodně nad 100%. Ne v bolivarech, ne v dolarech. Tak. Jaký máte názor na společnosti se spotřebným tovarem, jako je například Apple? Tome, ty jsi tady takový odborník na Apple. No tak ten Apple, to je podle mě taky jako keby... Čo? Jsem tě nepočul teraz. Mám takový mohutný nádech, že to byla kdyby taková hodinová přednáška, ale zkrať to. Ne, na hodinku to nebude, pár minut možno. No v podstate ten Apple to je taký prienik ako medzi technológiami a nejakým tým spotrebným tovarom, ako ja by som to úplne neradil ani do takých tých bežných spotrebných ako veci. Niektoré segmenty toho Apple, napríklad predaj určite nejakých telefónov, tam boli problémy s nejakými tými odberateľmi, dodávateľmi, s tými obchodmi a podobne, takže tam to určite utrpí. Zase na druhú stranu čoraz viac ten Apple, čoraz väčší podiel na tržbách mu tvoria v podstate služby, to znamená tiež nejaké tie cloudy, nejaké tie Apple Music, Apple TV Plus, tie predplatné všelijakých tých novín a podobne. A to sú služby, kde sú oveľa vyššie marže ako pri predaji tých fyzických produktov. Tam tie marže sa pohybujú vo vysokých desiatkách percent. Takže zase tento segment by teoreticky z toho ťažiť mohol. Takže to je možno taká skrátená verzia. Nakupoval som sa, ak to šlo tady na tých 250, 220. Apple? Ne, ne, ne. Ja Apple už akože dosť dlho som nenakupoval. Ja mám tú akciu už veľmi dlhé roky nakúpenú. No. A už tým, ako to rástlo, tak ako mám tam celkom veľký objem, takže ja som to neprikupoval. Ale kebyže ho nemám, tak akože teraz by som na tým fakt rozmýšľal. Ako tá valuácia není úplne marná. Oni sú... Kaž? Miliarda... Tam je bilión dolarů kapitalizace. 60
3, ale to bude celé píčko nějakých kolik, 16, 15, něco takového. A je to firma, ktorá má v keši, ja neviem, 200 miliard, má proste niekoľko desiatok percentné marže, takže ako z hľadiska toho finančného zdravia, ako ten Apple to prežije. Hej, ako nie je to firma, ktorá by mala problém s nejakým dlhom. Oni v minulosti si požičiavali peniaze, ale si ich požičiavali hlavne preto, že pre nich to bolo lacnejšie. Oni mali proste tak dobré ratingy, že pre nich bolo oveľa jednoduchšie použiť cudzie peniaze ako svoje vlastné peniaze. Takže ako z hľadiska toho finančného zdravia je na tom ten Apple podľa mňa dobré. A keď tú pozíciu ako nemáte, nemáte tie akcie, tak ako myslím si, že tá cena je teraz ako určite lepšia ako 2 mesiace dozadu. Si vezmi, že aj keby vyplatili celý dlh, tak im ostane 91 miliard. Dobre počítam, 90 no, miliard. A navíc to je firma, která zjevně růstová pořád, jo? Tady má nějaký 13, tady 2020 samozřejmě bude horší, ale dejme tomu, že nějaký 5% růst konzervativně nějakých třeba ještě 10 let, si myslím, že oni můžou být jako dát, jo? A pokud máš nějakou takovouhle firmu, která má píčko 15, dominantní postavy na to, tak samozřejmě, že to není úplně asi špatná investice. Ale víš, co nechápu, já se o tom něco musím přečíst, já jsem to nějak studoval, ale na co si plnili ten dluh pro boha, jako nemají přece levnější financování než cash, cash je za nula, že jo? Oni veľa z toho cashu mali jakože v nějakých jiných krajinách, víš, v nějakých těch daňových rájoch a oni by ho museli zdanit. OK, to dává smysl, jasně. Inak, keď sa pozriete práve na tie očakávané tržby rok 2020 versus 2021, toto je napríklad príklad spoločnosti, čo sa vlastne môže stať vlastne na celom trhu, že ten bazický efekt roku 2021 spôsobí proste brutálny nárast tržieb v týchto spoločnostiach aj ziskoch. Nielen v tých, no vo všetkých spoločnostiach vlastne. Myslíš, že tomu... Jardo, ty tam... No? No? Že ešte som chcel, že či ty tam vieš pozrieť aj tie marže po tých segmentoch. Jo. Skús na to mrknúť, lebo tam akože naozaj tie služby každým jedným kvartálom ako to rastie o pár percent a tam naozaj tie marže ako na tých službách boli fakt, že brutálne vysoké. Čože, tady sú tržby, ale zisk tady nevidím u tých. Ja som to niekde videl, neviem, či si správne spomínam, koľko má tú klasickú maržu ako celkovú, ten Apple, nejakých 20%. Ja myslím, že to má víc, ale myslíš koľko marži? Aha, jo, máš pro 21%. No, nejakých 21 a myslím si, že táto na tých službách tá marža bola nejaká 2,5 násobná, že si máš pozeral, že koľko. Určite. Takže služby sú tam tie služby, to je o tom, že raz to proste spravíš, vymyslíš, že čím viac ľudí do toho nalákaš, tak ako tým viac ľudí to v podstate bude využívať. A oni tam majú aj také celkom zaujímavé veci. Napríklad majú predplatné ako všelijakých tých časopisov, hlavne teda aj finančných časopisov, že ty si zaplatíš a máš všetko proste distribuované digitálne. Hej? Že keď sa nevieš rozhodnúť, či chceš, ja neviem, Wall Street Journal, alebo ja neviem čo všetko, tak ako zaplatíš si jeden balík, čo znova ako v týchto časoch, keď ľudia ako pomaly v niektorých krajinách ani nemôžu vychádzať von, tak si myslím, že ako nie je nič ideálnejšie ako takéto niečo si predplatiť. Myslíš, že im tá korona taky pomôže nejak ako v tomhle ohľadu? A ako ktorému segmentu, ako tie služby tvoria z toho celkového koláča pri tom Apple ešte strašne málo. Oni sú stále primárne odkazaní na tablety, na telefóny a podobne, ale ako myslím, že tomu segmentu služieb to môže pomôcť, akože v tom samotnom raste dosť brutálne. Hej, to, že budú predávať menej telefónov, to je podľa mňa úplne ako evidentné, ale tie služby budú rásť podľa mňa celkom výrazne. Ale co tvoří tie služby? Co tam je ako třeba největší ty segmenty? Oni tam tiež majú ako cloudy, majú tam tie úložiska, oni teraz predstavili takú tú gamingovú platformu, že tiež si platíš ako mesačné nejaké fíčko a máš tam prístup k nejakým hrám, ktoré ako môžeš si spustiť na tablete, na telefóne, na počítači, že všetko to máš tiež na diaľku v cloude. Potom tam majú, zatiaľ ako mi to príde dosť veľký fail, ale oni spustili aj tú Apple TV Plus, to znamená konkurencia znova nejakého Disney Plus, Netflixu a podobne. Už si presne nepamätám tú cenu, ale tá cena bola o dosť brutálne nižšia ako ceny tých ostatných služieb. S tým, že ale tá ponuka zatiaľ nebola moc dobrá, ale myslím, že oni to všetkým tým užívateľom dávajú na prvý rok zdarma, čo si tiež myslím, že tí ľudia si na to môžu zvyknúť, aké tú knižnicu budú plniť, tak v podstate to môže byť tiež celkom konkurencia, lebo Apple má peniaze proste na tvorbu tej produkcie a ešte z tých veľkých vecí, čo som zabudol. A to iTunes? Ja, ne?
Vieš čo, iTunes už až tak nefičí, ale oni majú Apple Music. To je v podstate to Aha. isté ako Spotify. Ja som mal obidve služby a fakt, keď si odmyslíš nejaké ovládanie, funguje to úplne rovnako, aj to úplne rovnako stojí. Len ten Spotify je asi rozšírenejší, pretože na svete má viac ľudí proste telefón s Androidom, takže ľudia asi viac inklinujú k tomu Spotify, aj napriek tomu, že tá Apple Music sa dá stiahnuť normálne aj na Androidy. Takže oni majú možno nejakých 4-5 služieb teraz takých ako kľúčových a do budúcna myslím, že oni chcú ešte pridávať nejaké ďalšie služby. Už si tiež presne nepamätám, čo to malo byť, ale malo by byť toho viac. Takže toto je segment, podľa mňa, s ktorým oni rátajú aj do budúcna. A mňa zajímá, víš, co tam jakoby je největší podíl na těch tržbách? Jestli to bude asi ta hudba, ne? Možná? To ti neviem povedať, fakt neviem. Na tom Bloombergu sa to nedalo pozrieť? Tam to nebolo čiže. Možno vo výročnej správe by si no, našiel. No určite, určite to neviem, ja z hlavy to neviem. Skús dať, hoď ho do Google, že Apple Services, ja neviem, size, alebo... Počkej, mne teď tady spadl počítač normálne, a normálne mi tady spadl, ja som kopil do... Ale počujeme ťa, vidíme. Ja som si tady kopil teďka do bedny a normálne mi to spadlo na zem a sa divím, že to půjde ešte jede, ale dobré, už sa to asi naskočilo nejak. No, tak teď to bolo děsné, to... mi tady vypl monitor. Dobrý, to co jsi říkal, už jsem to nahodil. Že zkus hodit do Google normálně, že Apple Services Revenues a možno ti to nájde nějaké infografiky. Jako já, keď narýchlo potrebujem něco takto hľadať, tak hodím názov do Google a dám obrázky. A v dnešnej dobe máš toľko infografiku všetkému, že... Jo, jasné. Apple Pay ešte, hej, to je ďalšia vec, že ktorú spustili aj v Európe pár, ja neviem, mesiacov alebo rokov dozadu a tiež oni z toho majú nejaké fíčko, hej, že suplujú v podstate tie sprostredkovateľské poplatky tým finančným službám. Ako neviem presne to rozdelenie, no ale tuto má, že ako celkom výrazne to rastie, hej, keď si pozrieš možná nejaké tie metričné. Možná to neuvádí, človeče. Že dávajú jenom servisy, ale že to segmentuje, ale neviem, no ja to nebudu. V tej výročnej správe, ja myslím, že som to videl, akože to je nepodstatné, ale ide skoro tú dynamiku toho, že toto je ako segment, ktorý zatiaľ veľa netvorí, ale dosť výrazne rastie. Jo, ten dostan bol docela pekný, ale sú tam tie vysoké marže, takže. Co tady máme dál? Spousta dotazů. Co si myslíme o Boeingu, to už jsme řekli. Já si myslím, že by ho mal Jarda koupit, to je posledná věc, co k tomu povím. Jo. Jsou také obecné dotazy tady. USA už druhýkrát jde tlačit 2 biliony a reálně se ještě nic nestalo. Kolik budou tlačit, pokud by umřelo těch 200 tisíc nebo víc lidí? Takhle. Já si myslím, že ten balíček stimulační, který schválili minulý týden, nebyl poslední. Včera Trump, nevím, jestli jste viděli, tweetoval znova, že by chtěl teďka dát 2 biliony dolarů do infrastruktury. Takže možná se dočkáme ještě něčeho takového a bude strašně záležet na tom, jak dlouho by případně byla ta ekonomika uzavřená. Já si myslím, že se klidně ještě může stát, že schválí nějaký další částky peněžní pro lidi nad rámec 12 000 dolarů. Jinak jsem si to ještě zjišťoval, jak to je s tou podporou nezaměstnanosti. Bavili jsme se o tom na tom minulém webináři? Už nepamätám. Mne sa zdá, že nie. Podľa toho, čo myslíš. Oni mají 1200 dolarů na jednoho, na jednotlivce a 500 dolarů na dítě. Takže pokud máš dva lidi domácnosti, kteří dohromady mají pod 150 tisíc dolarů ročně, tak dostanou 2400 dolarů plus 500 dolarů na dítě. Ale ještě, oni jim tam strašně zvýšili tu podporu nezaměstnanosti a to je fakt zajímavé, že oni opravdu reálně budou dostávat všichni nezaměstnaní budou dostávat 600 dolarů týdně nad rámec té klasické podpory. Jo? A ta klasická podpora je v průměru v jednotlivých státech nějakých 380 dolarů, takže týdně. Takže oni mají základ 380 dolarů týdně a nad to ještě 600 dolarů týdně. To je fakt hodně peněz, jo? Pro lidi, kteří budou bez práce. A to je po dobu, mám pocit, 2 měsíců. Nebo 4 možná, jestli se nepletu. Mám pocit, že mám 4 měsíců.
Takže tohle je jako velká safety net, kterou zejména ty lidi, kteří budou pracovat, mají. A to může mít paradoxně strašný dopad na ten růst nezaměstnanosti. Takže uvidíme teďka, v tom minulém roce byly ty claims, kolik to bylo, nějaký 3 miliony, Lukáši? Teraz naposledy bylo, no. A teď jsem viděl ohledy, že za tenhle ten týden, respektive za ten, teď co bude ve čtvrtek, za ten minulý týden, že by tam mohlo být až 5 milionů nárost další, jako, takže tam to bude hodně. Tak ono, ten krok je do jisté míry taký, jakože chápem ho, prečo ho zaviedli, lebo v podstate 70% HDP tvorí spotreba a v podstate oni potrebujú tú spotrebu nejakým spôsobom udržať. No to, že z toho vyplývajú aj tie negatívne efekty, ako si ty spomenul, že ľudia v podstate na rokom budú odstupovať zo zamestnania, tak to je taký ten sprievodný negatívny jav, no, externalita. Hele, tady je dotaz, který zajímá i mě, to mě vysvětlíte určitě. Páni, myslíte si, že Pellegrini uzavře ekonomiku na Slovensku na 3 týdny? No, já bych som prvá věc, co bych som povedal, že Pellegrini už nie je premiér, takže ten asi už moc z toho nezmůže. Ale jako nemyslím si, že toto by se malo stať, jakože nového premiéra, čo máme Matoviča, tak tento spomínal, že ako on by bol najradšej, ale ako neviem si to úplne predstaviť, že ako by znížil tú mobilitu o 90%, ako to si myslím, že by bola úplne ako ekonomická samovražda pre celú tú krajinu. Ale vy máte ty stejné opatření, jak my, ne? Zákaz vychází. Ne. My to máme velmi, jakože nemáme zákaz vycházení, my to máme těž velmi podobné, ale my jsme s tím začali jako odoskôr ako vy. To je podle mě ten rozdíl, hej, že my jsme tam mali trošku náskok, ale jako teraz ty opatření jsou jako velmi, velmi podobné. Jo. A tady je zajímavé, kolik máme? Poslední otázka. A myslím, že ještě nebyla řeč o kreditkách. Visa versus Mastercard. Máte tam nějaký názor? Takže celkovo na ten segment kartový? No, a tady tyhle ty společnosti, že oni nejsou úplně jako marné, oni jsou jako docela dobré, ale já si myslím, že ten segment má jakože do budoucna velký potenciál, ale kterou společnost konkrétně vyberať, která je na tom lepší, že či Visa alebo Mastercard, tak to nevím. Ty jsi na to díval, Tome? Vieš čo, ja mám nakúpenú vízu už tiež celkom tak dlhšie, ale oni myslím, že teraz sú tak dosť podobne ocenené, nie tie firmy, že ako tam nejaké veľké rozdiely neboli. OK, ponechme tie firmy, ale akože jedna nebo je si lepší nebo druhá, ale ten sektor ako takový? Ja, no tak akože prechádzame k tej bezhotovostnej ekonomike, takže ako ja si myslím, že do budúcna určite ten trend bude pokračovať, hej. Nie sme v 90. rokoch na Slovensku, doba cashu, takže ako kartami sa platí čoraz viac, plus ako ľudia platia mobilmi, ja neviem, mobilmi, hodinkami a podobne, je to pohodlnejšie, je to rýchlejšie, je to v podstate bezpečnejšie a dokonca je to vo veľa prípadoch lacnejšie aj ako keby pri tých dnešných taxách aj pre tých obchodníkov, lebo v minulosti to bolo tak, že ako dosť si strhávali ako tie spoločnosti z tých tržieb od tých obchodníkov, ale teraz ako viem, že tie balíky alebo tie poplatky išli ako celkom výrazne dole, takže ako ten trend je podľa mňa úplne jednoznačný. Ale price to earnings je 25, price to free cash flow je taky 25, takže to není nějak buví jako levná firma, ale ten růstový potenciál, to je v podstatě ještě o trošku větší růst než u Apple se očekává, ale je v podstatě dražší než Apple v těch poměrových ukazatelech. Ale nebojíte se, nebo ty máš tu vizi, já nemám žádnou společnost, ale já se trošku bojím toho, že nejsou jako náchylné k tomu, že tady ty technologické firmy je přejedou prostě. Tady ty Apple Pay a Facebook dělá svoji měnu a krypto máme nějaké. Víš, jakože mi to přijde, že oni jsou docela do budoucna. Třeba já bych nechtěl mít třeba 10-15 let. Jako. Mi to přijde no neviem, rozmýšľam nad tým, ako určite, že tam prichádzajú aj noví hráči do toho segmentu, ale myslím, že ako ten nástup by bol nejaký taký rýchly, ako to určite podľa mňa ešte potrvá celkom dlhú dobu. No, cedulárové. Nebude úplne rýchlo. Čo ja sa toho bál ako akcionár tej těch firm. Prostě. Mi to přijde tohle, bankovní sektor, taky, ale v tom to nejde tak asi závažné. Ale mám prostě taký pocit, že tady se jako, šali se podívám do té Číny, jak tam jedou s tím výčetem, jo, v podstatě naprosto dominuje momentálně Tencent, čínská technologická společnost, platebnímu styku vlastně v Číně. A tam to totálně převálcoval, tam se platí už jenom přes mobily a právě skrze ten platební systém, který má Tencent, Alibaba, čínská centrální banka. Teď co jako ten Facebook se pokouší, já nevím, já se bojím toho, že tady by jako mohl najít nějaký jako disruption technologický, ale uvidíme. Ale určitě to není firma, kterou bych chtěl jako držet dlouhodobě. No.
A nevím, co já vím, jako, je prostě spousta je dobrých firm. Ale... Hej, jako to, čo hovoríš, určite je to proste riziko aj toho celého. Tak jo, 7 hodin odbylo, takže za nás je to všechno. A uvidíme, co příští týden, jestli si to dáme znova nebo ne, že se rozhodneme, neslibuju, zatím se to tak nějak uklidňuje, pokud by tam byly nějaké větší turbulence, tak asi ano, pokud ne, tak třeba i za 2, za 3 týdny, uvidíme. Uvidíme, jestli se to vrátí. Každopádně bavili jsme se, že bychom dávali tady ty naše sezeníčka k těm výsledkovým sezónám, což je jednou za kvartál. To bude tak jako asi optimální, pokud nebude nějaký velký chaos na těch trzích, ale on se možná ještě vrátí, takže uvidíme, jak to bude. Marovaj, máte nějaký poslední slovo? Asi nemám nic. Nemáte, tak to bolí. Ani já. Dobře. Tak jo, tak děkujeme za pozornost. Omlouvám se, že jsem nedal všechny dotazy, ale naskákalo nám to tady strašně moc. Takže máte-li něco zásadního, napište mi pod můj ranní komentář, který zveřejňuji každý den na YouTube a já se k tomu třeba dostanu zítra. Tak jo, tak za nás všechno. Tak se mějte hezky a zase někdy naslyšenou. Do počutí a majte se. Do počutia.